tomu všemu. Krásný čtvrteční den přeji všem divákům našeho dnešního kulatého stolu. Jmenuji se Dana Ticháčková, jsem tady za učitelskou platformu a budu vás provázet kulatým stolem, který máme díky nadaci České spořitelně. Moc děkujeme. A tento kulatý stůl organizuje SKAF, Stálá konference asociací ve vzdělávání, ve spolupráci s Eduinem. O čem se dnes budeme bavit? Máme chytlavé téma, poměrně ostré, a to téma je, jak můžeme pomoci plynulému přechodu dětí z mateřské školy na základní školu, respektive na první stupeň. Já bych vám ráda představila naše dnešní panelisty a začneme u paní Ireny Borkovcové, která je tady za Českou školní inspekci. Dobrý den. Dobrý den. Naším dalším panelistou za ministerstvo školství je pan Michal Černý. Dobrý den. Dobrý den. Vítám také Barboru Loudovou Stračinskou, která je tady jako zástupce Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy. Dobrý den. Dobrý den. Ráda bych přivítala Hanu Splavcovou, která je tady za Národní pedagogický institut jako vedoucí předškolního a prvostupňového vzdělávání. Dobrý den. Dobrý den. Dále bych tady ráda přivítala společně Eriku Tomkovou, která je vedoucí učitelkou mateřské školy Neznašov, a také Jaroslava Tůmu, který je ředitelem mateřské školy a základní školy Neznašov. Dobrý den oběma. Den. Krásný den z jižních Čech. Děkujeme. Já začnu hned z ostra. Půjdeme na první otázku, protože čas je neúprosný a my bychom chtěli, aby tento kulatý stůl také přinesl nějaké odpovědi. První otázkou, kterou zamířím na ministerstvo školství, na pana Michala Černého. Zajistí revize rámcového vzdělávacího programu předškolního vzdělávání a základního vzdělávání ten plynulý přechod dětí z mateřské školy na první stupeň? Zajistí to opravdu ta revize? Můžeme s tím počítat? Dobrý den, tak já děkuji za úvodní slovo. Já určitě řeknu, že revize jako taková tohle samozřejmě nezajistí. Když se ptáte, jestli to zajistí. Revize vytvoří, nebo doufejme, že vytvoří, my všichni věříme, že vytvoří a chceme, aby vytvořila co nejlepší podmínky pro to, aby k tomu plynulému přechodu mohlo dojít. Ta revize to v každém případě umožní a podpoří. Ten, kdo to musí skutečně zajistit, jsou především lidé, kteří budou vlastně ty konkrétní věci jak si provádět. To znamená především teda učitelé a ředitelé škol, stejně jako třeba pracovníci školských poradenských zařízení, kteří do toho pravděpodobně budou nadále nějak zaangažovaní a prostě všichni zúčastní. Takže nezajistí, ale doufáme, že se proto ty podmínky zlepší, protože je to naším cílem, ale k tomu se ještě dostaneme. Děkuju. Takže určitě chápeme, že revize má nějakým způsobem přinést ty podněty k těm pozitivním změnám v tom školství, aby to nastavení těch přechodů bylo lepší. Ale samozřejmě všechno je o lidech, my to víme, tak doufáme, že ta revize bude dobře přijata. Já bych rovnou oslovila i Hanku Splavcovou, protože jako vedoucí předškolního a prvostupňového vzdělávání na Národním pedagogickém institutu budete asi vy ti první, kteří budete nějakým způsobem pracovat s těmi revidovanými kurikuly a budete muset nějakým způsobem přivést ty změny přímo k těm učitelům. Je to pravda, Hanko? Určitě je to pravda. A nejenom toto, ale na nás je v podstatě i to provedení těch vlastních úprav v rámcových vzdělávacích programů. A v tuto chvíli tedy opravdu intenzivně spolupracujeme ty týmy, které tvoří
úpravu rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání, tak se tím tématem zabývali. A zároveň po celou dobu s námi byla v pracovním týmu přítomna kolegyně, která se v mém oddělení zabývá prvostupňovým vzděláváním a byli jsme propojeni na její pracovní skupinu. To znamená, že už v tuto chvíli můžu, bych řekla, s čistým svědomím a vědomím toho, že jsme odvedli užitečnou práci směrem k dětem, ke školám, k učitelům, v tom, že po té obsahové stránce se opravdu ty rámcové vzdělávací programy přiblížily a že tam tedy opravdu ten, kdo to chce spatřovat, ten, kdo má tu chuť nebo odvahu nebo sílu hledat ty provazby a návaznosti, tak je tam nepochybně najít může. Jsme si vědomi i toho, že tam v tuto chvíli máme ještě i nějaké rezervy třeba v části těch obecných kapitol nebo těch obecných textů, které provázejí rámcové vzdělávací programy, ale zároveň s tím rámcovým vzdělávacím programem vytváříme i těsnou metodickou podporu. A už i v rámci té těsné metodické podpory se samozřejmě budeme zaměřovat k tomu, abychom přibližovali učitelům toto téma a hledali ty cesty k tomu, abychom jim pomohli. Protože víme, že velká část toho, přesně tak, jak řekl pan ředitel Černý, víme, že to v konečné fázi je o těch lidech, kteří pracují ve školách, protože my můžeme napsat dokument a dát se ho do zlatého rámečku a napsat ho zlatým písmem, ale jestliže nebude akceptován školami a naplňován školami, tak jsou to jenom slova na papíře. Ale my věříme tomu, že se nám podaří připravit takovou metodickou podporu, aby ty podmínky učitelé na obou těch stupních měly dobré. Já moc děkuju. Určitě je tady obrovský tlak na vás, jako na Pedagogický institut, aby ta revize proběhla a vlastně proplula, dostala se, propsala se do těch škol tím správným způsobem. Nicméně pořád se tady teď chviličku ještě motáme u toho, jestli ta revize to dokáže nějakým způsobem zajistit. Ministerstvo zadalo zakázku k revizi, Národní pedagogický institut tedy zpracovává tu revizi, pracuje na té revizi. Já bych se teď zeptala paní Barboly Loudové, jestli třeba i univerzity, které vzdělávají budoucí učitele, si myslí, že ta revize je nějakým způsobem odrazový můstek pro to, aby se podařilo zlepšit ty podmínky pro ten plynulý přechod žáků z předškolního vzdělávání na první stupeň. Děkuji. Já určitě musím souhlasit s tím, co říkal pan ředitel Černý, že ta samotná revize nezachrání a není jediným aspektem vlastně podpory plynulého přechodu, ale opravdu to může být podporou v případě, že bude tato reforma implementována a naším cílem je podpořit kontinuitu vzdělávání z hlediska cílů, obsahu, metod a takto vlastně podpořit ten přechod. Takže zde vidíme, že vlastně ta snaha těch týmů opravdu byla. Myslím, že můžeme ocenit i vlastně provázanost těch jednotlivých týmů, které připravovali a připravují rámcový vzdělávací program pro předškolní vzdělávání a základní vzdělávání. Takže určitě jako akademická obec vidíme potenciál pro změnu, který prostě otevírá cestu k další proměně a může se stát jedním z těch základních kamenů, které to umožní, protože kurikulární rámec je vlastně něco, co je pro nás důležité. A je proto důležité, aby tam ta návaznost byla. Takže rozhodně revize může být krokem k přiblížení mateřské školy a prvního stupně základní školy. Tato revize může podpořit překonání institucionálních a kurikulárních bariér, které jsme tady doposud měli a které praxi pozorujeme. I Česká školní inspekce to dlouhodobě potvrzuje ze své inspekční činnosti. Ale to, co vidíme jako důležité, je, aby tedy tady byla provazba a současně spolupráce, ale aby to neznamenalo zeškolštění té vzdělávací práce to mateřských škol tedy. Aby opravdu tady byla spolupráce, ale pro nás také jako vysoké školy velká výzva a k tomu tématu se ještě dostaneme v průběhu dnešní diskuze. Takže považuji to za velice důležité, oceňuji třeba formu, kterou rámcové vzdělávací programy mají, protože jak umožňuje i interaktivní použití, umožňuje ale také práci jaksi s papírem, což je také důležité, protože jaksi ta naše obec pedagogická je velice diverzifikovaná z hlediska potřeb. Takže to si myslím, že jsou vlastně úpravy,
které opravdu je žádoucí ocenit. Současně vidím potenciál vlastně i pro to další formální přiblížení, nikoli tak, abychom zeškolňovali mateřskou školu, ale aby vlastně oba dokumenty měly stejnou strukturu, používaly shodné pojmy, které jsou ale specifické, respektují specifika obou stupňů. A opravdu ti učitelé, kteří budou primárně se orientovat v svém stupni, když otevřou rámový vzdělávací program toho navazujícího či předchozího stupně, tak prostě na příslušném místě, kde to čekají, najdou vlastně informace, které budou specifické. A to si myslím, že je velice důležité a že to může být jaksi dobrý most pro implementaci nějakého kvalitativního posunu. Moc děkuji. Já tady musím nesmírně ocenit i to, že jste vlastně říkala, aby se ty školky držely opravdu jako mateřské školy a nezačalo se v mateřských školách vyučovat. Myslím si, že jsme si i všimli takového nemilého trendu, že děti byly opravdu připravovány na zápisy do škol, ale připravovány tím způsobem, že divné byly testovány, aby ten zápis zvládly, aby opravdu už tam přišli jako hotoví školáci. Tady je nutno připomenout, že pokud my jako prvostupňoví učitelé dostaneme toho předškoláka do školy, tak je to předškolák, který se stává teprve tím školákem a nechceme u zápisů hotového školáka. My si z nich ty školáky musíme teprve nějakým způsobem udělat, vypracovat, musíme jim dát nějaké ty kompetence k tomu, aby se z toho předškolního dítěte stal ten žák té základní školy a získal nějaké jiné dovednosti a posunul se zase v tom rámci svého vlastního vývoje někam dál. Takže za to moc děkuji. Já bych teď poprosila o reakci na to, jestli se zajistí díky revizi plynulý přechod i zástupce nebo z našich řad, učitelských řad, což je pan ředitel a jeho hlavní paní učitelka v mateřské škole. Možná bych to teď vedla nejprve na paní učitelku Eriku Tomkovou. Eriko, jak vy vnímáte v současné době to nastavení těch revizí? Jestli pro vás jako pro paní učitelku v mateřské škole je tam vlastně daný nějaký rámec, řekněme nějaká pomůcka, jak by to dítě vlastně mělo na konci předškolního vzdělávání vypadat. Je tam něco takového? Dostane vlastně učitel mateřské školy informaci o tom, jak by mělo to dítě na konci předškolního vzdělávání vypadat a v jakém stavu, s jakými dovednostmi, znalostmi byste ho měli předávat právě na ty zápisy, na ten první stupeň? Tak my vycházíme hlavně z našeho školního vzdělávacího programu, který plně navazuje na školní vzdělávací program základní školy. Myslím si, že asi nikdo vám nedá přesnou představu o tom, jak by měl prvňáček vypadat, protože každé dítě je individuální a je k tomu tak jakoby potřeba přistupovat. Jo, myslím si, že samozřejmě takové všeobecné znalosti, které máme o těch dětech, je důležité si předávat v rámci celého předškolního vzdělávání a i s budoucí paní učitelkou. Děkuji. A pane řediteli, jak vy to vnímáte? Teď jsme se tady dotkli tématu školního vzdělávacího programu, který vlastně vychází z těch revidovaných rámcových vzdělávacích programů. Můžeme tedy očekávat to, že jak základní školy, tak i mateřské školy by měly s tou revizí měnit i své školní vzdělávací programy? Bude to na pořadu dne na školách? No, postupně samozřejmě se zase měnit budou, ale nevidím to jakoby hlavní problém nebo prioritu toho, proč by se to mělo dělat. Ono už to tu bylo řečeno několikrát, záleží na těch lidech. A když se budou jako lidé svojí práci nebo učitelé přemýšlet o své práci, budou dělat s láskou, tak ono to vždycky vyjde jako samo o sobě. Tak a nehledal bych tam nějakou velkou vědu a jak už bylo řečeno, je to o lidech. A když lidi k tomu budou tak přistupovat, budou spolu komunikovat, spolupracovat, pravidelně setkávat se, společně plánovat, tak ten přechod už bude jakoby plynulejší. Je tam obrovská důležitá spolupráce mezi mateřskou školou a základní školou. Když to řeknu, jak to funguje jakoby u nás jenom, asi se k tomu ještě blíže dostaneme, tak u nás je v podstatě takovou jakoby povinností, že po celý první rok, co to dítě je v první třídě, kdy přijde jakoby na základní školu, tak my vyžadujeme, aby tam probíhala spolupráce.
mezi paní učitelkou z mateřské školy a paní učitelkou v první třídě. A celý rok se setkávají společně, hledají pokroky u těch dětí, pracují s portfoliem, protože ta paní učitelka z mateřské školy to děcko zná samozřejmě nejlépe. A mnohdy paní učitelce v první třídě jakoby řekne, naučí, řeknou si o tom dítěti. Případně hledají jakoby cesty, jak tomu děcku pomoct. A abych to nějak shrnul, spolupráce, pravidelné setkávání, společné plánování. To jsou pro nás důležité věci. A v tuto chvíli, já nechci, aby to nějak vyznělo, důležitější než je revize RVP pro nás, protože to děláme tak nějak průběžně a s láskou. Já jsem ráda, že to říkáte, protože vy jste vlastně ti, kteří s těmi materiály pracují už v tom živém terénu, takže rozumím tomu, že já jako paní učitelka si samozřejmě tu revizi chci přečíst, chci vidět, jaké změny tam proběhly, ale určitě to nebudu pročítat na úrovni jako tvůrci třeba toho kurikula, protože ti jsou na úplně jiné úrovni. Mě jako učitele bude zajímat, co pro mě znamená ta revize, co já musím aplikovat ve své výuce nebo co změnit v přístupu například, abych mohla tu revizi správně aplikovat nejenom v té škole, ale i hlavně mým žákům, mým dětem. Vidím ještě Hanku, ale ráda bych nechala paní Irenu Borkovcovou reagovat ještě na to zajištění plynulého přechodu mateřská škola, základní škola, revize předškolního vzdělávání, revize základního vzdělávání. Jak vy jako Česká školní inspekce vnímáte tyto dva revidované dokumenty a jsou pro vás teď nějak důležité v té práci, kterou děláte jako orgán, který má napomáhat školám a budete třeba i vy osloveni k tomu, abyste nějakým způsobem pomáhali k tomu plynulému přechodu? Plánujete nějaké akce za Českou školní inspekci? Tak já děkuji za slovo. My vlastně spolupracujeme jako Česká školní inspekce na revizi rámcového vzdělávacího programu, takže tam to propojení je a určitě, až půjde do praxe, tak budeme podávat zpětnou vazbu, jak se mateřským školám a základním školám daří ta implementace. Já souhlasím se svými předřečníky, se vším, co tady bylo řečeno, s tím, jak je ten závazný vzdělávací dokument velmi důležitý a nastavení nejenom v rámcovém vzdělávacím programu pro předškolní vzdělávání, ale i v základním vzdělávání. To, aby se implementace nového rámce potom podařila, samozřejmě bude záležet na mnoha dalších faktorech, které tady už byly také zmiňovány, zejména učitele a příležitost dalšího vzdělávání učitelů, které se plánuje v projektu Curriculum, v počátečním vzdělávání, mluvila o tom paní kolegyně z univerzity, také bude třeba podpora učitelů vlastně v tom snižování počtu dětí ve třídách. To je také důležitý faktor, který vlastně ovlivňuje kvalitu vzdělávání. A v neposlední řadě také podpora účasti dětí na předškolním vzdělávání, protože z mnoha studií víme, že je to velmi důležité alespoň 2 roky, aby děti chodily do mateřské školy, zejména ty, které jsou sociokulturně znevýhodněného prostředí. A víme, že někde v některých regionech vlastně nám děti nastupují až 5 letech do mateřské školy. Také z našich dat vychází jedna taková zvláštnost, že vlastně poslední rok předškolního vzdělávání je častěji naplňován v individuálním vzdělávání a v přípravných třídách mateřských škol, což také nemusí být úplně ta ideální cesta a může to být i jedna z příčin vlastně těch odkladů školní docházky, protože pokud se podíváme na příčiny odkladů školní docházky, tak právě nejvíce nám převládají sociokulturní návyky, socioemoční dovednosti dětí, komunikační dovednosti dětí. A to právě
jako ideálně zajišťuje právě ta mateřská škola. Takže bude důležité i to strukturální nastavení kvality, o kterém jsem teď mluvila, ale i kvalita procesu v jednotlivých mateřských školách. Protože zase pokud se podívám do našich hodnocení, do výroční zprávy, tak vidíme, že opravdu velmi důležitá bude individualizace nebo je individualizace vzdělání, právě podpora jazyka, logopedie, v mateřské škole, sociálně emoční dovednosti a jejich podpora a také spolupráce s rodiči. Také velmi důležitá věc, která by měla být podpořena. A vlastně pokud se podívám na inovovaný rámcový vzdělávací program, protože jsem byla součástí týmu té tvorby, tak opravdu tady tyhle věci, zejména podpora každého jednotlivého dítěte, i když už byla v tom minulém RVP, tak tady v tomhle je velmi akcentována, velmi podporována jako paradigma celého rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání. A to se domnívám, že je základ. A pokud se to podaří dostat do praxe, tak vlastně to bude úspěch. Moc děkuji za odpověď. Vlastně se mi líbí, že jsme se tady všichni shodli na tom, že těch aspektů k tomu, aby ty revize jak předškolního, tak základního vzdělávání přinesly to kýžené ovoce a přinesly tu změnu pozitivní v tom českém školství, tak je tam potřeba opravdu spousty nějakých systémových změn. Já teď půjdu možná přímo na tělo a pane ministře, pardon, pane Černý, jsem vás teď povýšila, moc se omlouvám. Já bych potřebovala vědět, jaké jsou vlastně připravené ty nástroje v tom systému, aby všechny tyto věci, o kterých jsme se teď bavili, aby ta revidovaná kurikula skutečně mohla být naplněna, aby tam byla ta podpora pro ty učitele, kteří jsou přímo v té praxi, kteří mají těch dětí spoustu ve třídě, ale zároveň třeba i pro ty ředitele, kteří si nebudou vědět rady s tím, jak pracovat s novou revizí. Jak zamýšlí ministerstvo tu podporu, jaké budou ty konkrétní systémové nástroje, jak budou podporovat ten plynulý přechod. Bavíme se tady o těch dětech z mateřské školy na základku. Jak zajistíme tento přechod? Jo, tak děkuju za otázku. Já jenom opravím lehce paní inspektorku. Ona to krásně říkala, ale přeřekla se. Ona říkala v přípravných třídách mateřských škol, tak samozřejmě myslela přípravné třídy základních škol. Jo? To je jenom na upřesnění, aby někdo nebyl zmaten, třeba když ten kulatý stůl bude poslouchat. Co se týče těch systémových opatření, já asi vyjmenuji systémová opatření, která skutečně chystáme pro zlepšení toho přechodu. To zdaleka nejsou jenom systémová opatření na podporu učitelů. Ta podpora učitelů je vlastně z mého pohledu jedno z těch systémových opatření. Promiňte, nezvoní mobil. Aspoň lidé vidí, že to máme živě. Já se strašně omlouvám, já to měl hrozně nahlas. Tak co se týče toho systémového, těch systémových opatření, tak jedno z nich je samozřejmě ta podpora učitelů a tam je potom x různých, a o tom si můžeme dlouze povídat. Nicméně já bych nejdřív začal těmi systémovými opatřeními jakoby celkově, co konkrétně se chystá, že by mělo vlastně tu plynulost podpořit. Tak jedno z těch určitě ten velmi důležité, jsou tady dvě velmi důležité věci, které bych nadřadil tomu ostatnímu. Jedno, to první je vlastně větší důraz na pedagogické diagnostikování v těch mateřských školách, kde vlastně by za prvé ty mateřské školy měly jako ještě lépe než dnes u každého jednoho dítěte poznat, co to dítě potřebuje, aby ho mohli lépe připravit pro to další vzdělávání a tak dále. A zároveň teda součástí tohodle bude i nějaký systém předávání informací mezi tou mateřskou a základní školou. To je jako další opatření, které nepochybně musí být a jakým způsobem se to přesně bude dít, o tom si můžeme popovídat dál. Není to ještě úplně taky striktně jako vymyšleno, ale pracujeme na tom. Předpokládáme, že to bude určitě nějaký elektronický evidenční systém a tak dále. Co se týče základních škol, tak tam úplně tím nejdůležitějším, co řeknu, bude prostě celková změna přístupu na prvním stupni základních škol, kdy vlastně, já tady musím říct, vy jste tady vznesla obavu, myslím, že jste to byla vy,
vznesla obavu, aby ty mateřské školy se nestaly jako institucemi takovými jako skoro malými základními školami. Ale my plánujeme úplně přesně obrácený postup. My chceme, aby první stupeň základních škol se daleko víc přiblížil tomu, jak si představujeme vlastně, že funguje dobrá mateřská škola, když to řeknu. Právě naopak, ten plynulý přechod by měl být vytvořen tím já to řeknu možná ošklivým slovem, změkčením toho prvního stupně, aby tam nebyly na ty děti od toho samého začátku, tedy to už budou žáci, to už nebudou děti, aby na ty žáky nebyly kladeny takové nároky, jako jsou v mnohých školách dnes, v mnohých, ne ve všech, aby tam prostě nevisel ten Damoklův meč, že něco nezvládnou, aby tam nebyly ty obavy z toho proboha, co se bude dít, když přinesu domů tu velikou trojku na tom vysvědčení a tak dále. Takže my chceme zásadně změnit skutečně tenhle ten přístup. Tady se mluví často, a možná se k tomu dostaneme v souvislosti s odklady školní docházky ještě, že vlastně spousta rodičů chce dětem prodloužit dětství tím, že jim třeba odloží školní docházku. Já chci říct, že já proti prodloužení dětství nic nemám, ale nemyslím si, že správné je řešení je odklad školní docházky. Správné řešení je prodloužit to dětství tak, že jakoby ta základní škola, ten první stupeň, ty nejspodnější ročníky alespoň, budou, vlastně to dítě nebude vnímat jako nějakou školní kasárenskou instituci, kam se chodí trápit, ale prostě bude to prostředí, kde si to bude užívat, kde se bude těšit na to, co zase zažije a co se naučí a bude se vlastně, ono si ani nevšimne, nebo nemělo by si všimnout zásadním způsobem, že vlastně navštěvuje nějakou instituci. Takže já to spíš vnímám tak, že ty základní školy by se měly na úrovni prvního víc přizpůsobit těm dětem. A jenom rychle těm systémovým opatřením skutečně, která chystáme, protože ta jsou zcela konkrétní a jsou obsažena mimo jiné v našem dlouhodobém záměru. Vzdělávání na roky 24 až 27. Určitě se chystáme zrušit v nejnižších ročnících základních škol známkování. To je první opatření, které v každém případě chystáme. Zároveň, a tady ptala jste se na podporu učitelů, učitelé dostanou samozřejmě spoustu nástrojů, podpory, školení, kurzů, všeho možného, aby tohle zvládli. Nechystáme to hned od příštího roku. Přibližně odhaduju, od září 27 by to mělo nastat. Ono vlastně všechny ty věci, o kterých se bavíme, stejně jako právě závazný rozjezd rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání nastává od září 27, takže to bude právě takové, dá se říct, klíčové datum, kdyby mělo začít platit spousta věcí, ale školy se nemusí děsit, protože to jsou věci, které na sebe skutečně navazují a vlastně to dává to smysl, aby všechny tyhle věci začaly víceméně platit najednou. Jedno je teda zrušení známkování. S tím souvisí samozřejmě podpora formativního hodnocení. Jo? Jenom pro ty z nás, kteří nejsou třeba úplně experti na hodnocení, prostě formativní hodnocení je ještě jako další level oproti neznámkování. Jo? Dá se hodnotit slovně a nemusí to být hodnocení přitom formativní. Čili ještě navíc by tam měla být podpora toho formativního hodnocení. Další věc, kterou určitě plánujeme, a to jsou dva zdánlivé detaily, ale vlastně velmi zásadní. Chtěli bychom zásadně zredukovat, možná zrušit možnost opakovat první roční, protože zase nevidíme důvod k tomu, aby se to dělo a určitě chceme zrušit takzvaný dodatečný odklad školní docházky, kdy dítě už nastoupí do první třídy a po několika měsících třeba ho pošlou zpátky do školky, to nám přijde prostě. I když rozumíme tomu, že někdy třeba je i dobrý důvod pro toto udělat a rozhodně to je opatření celkově, které je kontraproduktivní. Takže to by byly ty základní, to by byla ta základní systémová opatření, která v téhle chvíli chystáme. Vím, že jsem tolik nemluvil o té podpoře učitelů, ale k tomu se ještě dostaneme. A nepochybně ta podpora učitelů v rámci, o tom může mluvit třeba paní kolegyně Splavcová a další, protože máme připravené skutečně velmi nákladné a rozsáhlé projekty na podporu učitelů právě tak, aby nejpozději v tom roce 2027 byli připraveni aplikovat ty revidované rámcové vzdělávací programy, ať už v předškolním, tak v základním vzdělávání.
Pane Michále, vy jste mi krásně nahrál, protože mě teď napadá, vy jste tady mluvil o pedagogickém diagnostikování dětí v mateřských školách, možná i na těch základních školách si myslím, že by to byla potřeba, protože ty mateřské školy to přece jenom dělají poměrně delší dobu, mi přijde. Na tom prvním stupni základní školy je to poměrně nové, nebo řekněme, že se tam příliš třeba ani s portfolií nepracuje, bohužel, ačkoliv mateřské školy s portfolií za mě a z mých zkušeností teprve desetiletých vím, že pracují mnohem, mnohem častěji a opravdu se mi stává a jsem za to nesmírně vděčná, když mi chodí děti na zápisy a mají to portfolio z té mateřské školy. Je to něco neuvěřitelného pro nás jako pro učitele, kdy si to můžeme během toho zápisu, kdy se bavíme s dětmi nebo to dítě nám tam něco tvoří, můžeme si prolistovat věci, které ty školky s dětmi v mateřských školách dělají. Vy jste ještě říkal, že až to budou žáci, tak to nejsou děti. Já se tady trošku ohraním, protože já vždycky říkám, že děti jsou to pořád, ať jsou na základce nebo kdekoliv, tak pro mě jsou to děti. Ale možná bych teďko přehodila otázku na Hanku Splavcovou. Hani, jak je teda nyní nastaveno v té nové revizi právě třeba to diagnostikování nebo práce v portfolii? Máme to vůbec v té revizi nějak zaznamenáno nebo je s tím počítáno? Tak já, když dovolíš, tak nejdřív začnu tím, co jsem se hlásila předtím, ale pak samozřejmě navážu na to pedagogické diagnostikování, tedy k té otázce. Já jsem tady chtěla ještě jednou vyzdvihnout to, co říkala Barbora Loudová, Strelčenská, a sice, abychom opravdu si byli vědomi toho, že chceme zachovat principy předškolního vzdělávání tak, jak jsou. A už to tady v různých slovech zaznělo a já si myslím, že to musíme opakovat neustále a dokola. A bohužel musíme říct vlastně z praxe, kterou sledujeme v posledních letech, tak to není zachování, ale v mnohých mateřských školách návrat k těmto principům. Protože bohužel některé mateřské školy se nám od těch principů začaly odklánět a ty prvky té scholarizace nebo toho učit děti něco, co mateřské škole nepřísluší, tak se objevují čím dál častěji. A my věříme, že se tento nelichotivý trend nám podaří zvrátit díky vlastně zase i té revizi rámcového vzdělávacího programu a i vlastně díky té metodické podpoře a té podpoře toho plynulého přechodu z předškolního do základního vzdělávání. V čem to spočívá? Je to hodně v tom navazování metod a forem práce, se kterými pracujeme v mateřské škole, tak aby ty metody a formy práce se přesouvaly do toho prvního období základní školy. A zase, abychom tady neříkali, že ta změna ona je výraznější pro učitele prvních stupňů, to nepochybně ano. Ale zase na druhou stranu, zase ze zkušenosti a z práce, tak jak pracujeme s kolegy i z prvních stupňů základních škol, tak víme, že je mnoho učitelů na prvních stupních, kteří takto pracují. A v podstatě, kdyby ta změna přišla ze dne na den, tak jsou schopni do toho naskočit a nebudou se vlastně vůbec divit tomu, že by to pro ně byla nějaká změna, což je fajn, protože máme tím základ, nějaký pilíř učitelů, který to může učit ty další. A to je za mě jako velmi důležitá informace, aby toto tady zaznělo. A když jsme se bavili, a ono to souvisí jednak s tím školním vzdělávacím programem, ale pak i s tou změnou toho přístupu. Protože jestliže má dneska některá škola dobře nastavený svůj školní vzdělávací program, tak ta revize pro něj nebude znamenat zásadní změnu ve školním vzdělávacím programu. A nemusí se tedy takové školy bát toho, že by museli úplně od základu svůj školní vzdělávací program měnit, ale bude to hodně o tom zase pobavit, zanalyzovat si to a říct si, jo, pořád nám to sedí tak, jak je to potřeba. Ale ta změna přístupu spočívá, a to se týká právě obou těch stupňů, i když samozřejmě toho prvního stupně trošku víc, ale obou těch stupňů se týká ta změna přístupu v tom, že někdy vlastně příliš tlačíme na výkon dětí. A to je to, co jim pak vlastně neumožňuje to prožití toho dětství. Mluvil o tom tady pan ředitel Černý. Jako není to o tom, jestli to dítě nastoupí do školy v 6 nebo 7 letech, ale jak je tam s ním zacházeno. A tedy vlastně, jestliže nebudeme tlačit na výkon a nebudeme ty děti vlastně vnímat od prvního dne, že teda tak a teď si žák té školy a už to teda půjde, ještě navíc se třeba tím budeme strašit, ať už doma nebo v mateřské škole, tak jo, tak to jsou ty změny, které se týkají některých z nás. A mně se moc líbilo, teda vrátím se ještě k tomu, co tady říkal pan ředitel a paní vedoucí učitelka ze školy, když říkali o té své vlastní zkušenosti o spolupráci. To je totiž úplně skvělá ukázka toho,
jak může a měly by fungovat společná zařízení, tedy sloučené subjekty mateřské a základní školy. Protože to, že pan ředitel zmínil, že během prvního ročníku základní školy se pravidelně setkává učitel základní a mateřské školy a o tom dítěti spolu mluví, to totiž není opravdu běžná praxe. A je to něco skvělého a mě úplně mrazilo, když jsem to slyšela. Takže za to moc děkuju. A byli bychom rádi, kdyby se to posunulo do víc a více škol a kdyby vlastně ty sloučené subjekty v tom právě viděly tu svoji silnou stránku a ten potenciál toho to využít, že mají tuto možnost. Protože ty školy, které jsou ve městech nebo kde není jasno, do jaké školy dítě nastoupí, tak tuto možnost nemají a musí se hledat jiné cesty. A my je samozřejmě budeme pokud možno hledat s nimi, aby i tam měli možnost něco nějakým způsobem se provázat a navazovat na sebe. Protože tam je to důležité nejenom z toho ohledu, že se baví o tom, kam posunout to dítě dál, co mu může prospět. Ale pro tu učitelku z té mateřské školy je to neskutečná zpětná vazba, která jí pomůže v tom, jak pracovat zase s těmi dalšími dětmi, které v té mateřské škole ještě v tuto chvíli má. Protože na základě té prožité zkušenosti a na základě toho, o čem se vlastně baví, tak to může použít ve své další praxi. Takže mi to přijde naprosto skvělé a děkuju za to. A věřím, že nejste jediní v republice, kteří toto takhle mají. A teď tedy k tomu pedagogickému diagnostikování, abych se dostala k té otázce. Promiňte mi to, že jsem toho byla tak plná a potřebovala jsem to říct vlastně a reagovat na ty mé předřečníky. Pedagogické diagnostikování v rámcovém vzdělávacím programu pro předškolní vzdělávání je zakotveno. Bylo tam zakotveno i v tom stávajícím dokumentu. Ještě jsme tam v tuto chvíli, bych řekla, toto téma vyzdvihli, stejně tak jako individualizaci. A dostává se nám do rámcového vzdělávacího programu poprvé jako povinnost vedení diagnostického portfolia. My jsme toto zvažovali, původně jsme byli spíš proto nechat tomu volný průběh a nechat to v té dobrovolné bázi, ale na druhou stranu jsme si řekli, že pokud vlastně ono to je podobně jako s tou změnou na té základní škole, pokud do toho nějakým způsobem nešlápnete a neřeknete tak a teď už to fakt zkusíme vážně, tak ono v těch školách, které jsou aktivní, tak se to samozřejmě dělat bude, ale získali jsme vlastně ten dojem z toho, že by se ty nůžky mezi těmi mateřskými školami ještě více rozvíraly. To znamená, tam, kde jsou ty školy aktivní, činné, tak by měly svá portfolia vlastně dovedeny k dokonalosti, ale ty školy, které nejsou tolik aktivní, které třeba potřebují více podpory, protože nemají okolo sebe nikoho, o koho se můžou opřít, tak by vlastně daleko více zaostávaly. Takže toto vnímáme jako velký potenciál toho, abychom podpořili i ty školy, které jsou v tomto teď méně zdatné, nebo které s tím třeba ještě vůbec nezačaly, aby s portfolii pracovat začaly. Protože všichni, kdo s tím už nějakým způsobem zkušenost mají, tak já jsem se nesetkala s někým, kdo by měl zkušenost s portfoliem a řekl, že to je nástroj, který se mu neosvědčil. No, takže z tohoto důvodu vlastně jsme přikročili k tomu, že opravdu v RVPPV se nám to poprvé tam dostává jako závazek, že tedy diagnostické portfolio bude vedeno. A v základním vzdělávání v tuto chvíli v rámcovém vzdělávacím programu to podchyceno není. My věříme, že se to dostane alespoň do té části metodické podpory a už v tuto chvíli Národní pedagogický institut jednak nabízí ve všech krajích České republiky vzdělávací program, který je analogický k tomu, který máme pro předškolní vzdělávání, tak nabízíme i vzdělávací program pedagogického diagnostikování pro prvostupňové učitele. Musím potvrdit, Dano, tvoje slova, že o to není takový zájem jako v mateřských školách, že obvykle tedy ten zájem ze strany těch mateřských škol je vyšší. Ono to je možná i tím, že mateřské školy to právě mají v tom rámcovém vzdělávacím programu a také vlastně ten program naplňuje jejich očekávání. Kdežto v základní škole někdy vlastně se spotkáváme ve zpětné vazbě s tím, že čekali něco jiného. Že čekali to, že se tam dozví, jak pracovat s těmi dětmi se speciálními vzdělávacími potřebami. Ale o tom pedagogické diagnostikování není. Pedagogické diagnostikování je proces, který provází toho učitele každý den při práci ve škole a ten učitel tam vlastně na základě svého pozorování a různého dalšího jiných forem zjištění získává informace o dítěti,
měl bych vychytávat jeho silné, zejména jeho silné stránky, tedy to, kde se dítěti daří, kde to dítě je silné, sebevědomé a na základě toho a toho pak těchto informací pak používat v tom, aby mohl podpořit to dítě tam, kde se mu daří méně, nebo kde třeba učitel vidí, že se dítě některým činnostem vyhýbá nebo je nepreferuje, tak zkrátka použít těch silných motivátorů k tomu, aby se mu to podařilo i tady. Takže věříme, že se toto posune i na prvním stupni základní školy, ale v tuto chvíli to tam nemáme a nedokážu říct, jestli ještě na základě třeba zpětné vazby teď probíhá, to asi všichni víme, že probíhá veřejná konzultace k připraveným k těm návrhům upravených rámcových vzdělávacích programů, tak jestli třeba se nějakým způsobem k tomu vrátíme ještě na základě té zpětné vazby. Ale i kdyby tomu tak nebylo, tak v metodické podpoře určitě touto cestou jdeme. A kromě toho semináře ještě vznikly v loňském roce metodické příručky pedagogického diagnostikování s příklady inspirativní praxe. A to jsou zase vznikly jak pro předškolní vzdělávání, tak pro první stupeň. A jsou to vlastně velmi srozumitelné materiály, které jsou doprovozeny spoustou krátkých videí, na kterých učitelé mohou vidět jednotlivé příklady inspirativní praxe, které jsme sbírali po celé republice. A má to zase tu výhodu toho, že to nezatěžuje toho učitele v určitém čase na určitou dobu, ale může se vlastně k tomu vracet v průběhu tak, jak on sám cítí potřebu. Takže ty kroky už činíme a budeme určitě činit další a moc se na ně těšíme a třeba na některé i přijde řeč ještě během dneška, co chystáme. Já moc děkuju. Byla to hodně vyčerpávající odpověď, ale za mě tam vlastně bylo řečeno úplně všechno, co Národní pedagogický institut dělá už v současné době, co se týče toho pedagogického diagnostikování, práci s portfolií a podobně. A samozřejmě je tam i ta podpora těch učitelů v rámci vzdělávání těch učitelů, což je fantastické. Mně tady k tomu napadá jedna otázka, kterou bych mínila na Barboru, protože my jsme se tady bavili o tom, jak už na to nyní reagují učitelé v praxi, ale jak budou pracovat s tou revizí a třeba i s těmi, například s tím předáváním informací mezi mateřskou školou, základní školou, jak na to připravuje pedagogická fakulta studenty, nebo je tam vůbec nějaká informace o tom, že prvostupňový student ví, co by měl očekávat od dítěte, které přichází z mateřské školy, nebo vůbec, jestli se seznamují v současné době prvostupňoví studenti s rámcovým vzdělávacím programem prvního stupně. Je tam nějaká ta provazba už na té úrovni, na té univerzitě, na těch fakultách? To je velice aktuální otázka pro český systém. My jsme se vlastně tou provazbou zabývali už úplně na začátku transformace českého vzdělávacího systému na začátku 90. let, kdy už vlastně v té době tady byl navržen do určité míry společný program vzdělávání pro učitele na předškolním stupni a na prvním stupni. To se v té době neuchytilo, ale vlastně teď se nám ta otázka znovu vrací, protože vidíme, že v těch aktuálních akreditacích ta provazba je velice malá. Zvlášť malá, když to porovnáme se shodnými programy, které jsou například v zahraničí. Takže to je rozhodně výzva, kterou potřebujeme realizovat a implementovat, protože ten rozsah kurzů, které se věnují vlastně pedagogice toho druhého stupně, to znamená u předškolních učitelů tomu prvnímu a zase obráceně u učitelů prvního stupně, tomu předškolnímu je prostě malý a já myslím, že by bylo velice potřebné, aby vlastně se toto rozšířilo, aby učitelé měli do toho vhled, aby také měli třeba povinnou praxi na tom návazném stupni, což se teď děje na některých pedagogických fakultách, ale není to standardem v České republice. Když se podíváme třeba do Rakouska, do Švýcarska, dalších zemí, které opravdu se tím přechodem a jejím jako systematickou podporou zabývají. Tam vidíme, že například mají studenti opravdu povinnost vlastně tyto obsahy mít, že mají možnost se specializovat třeba na tu úvodní fázi počátku povinného vzdělávání a tak dále. Ale já bych ještě jako ráda reagovala na to, co zaznělo předtím, a to bylo vlastně to rozvolnění toho počátku primárního vzdělávání. Protože vlastně vidíme, že to je také něco, trend, který v zahraničí jednoznačně je.
Na jednu stranu vlastně ten trend zdůrazňovat to, že vzdělávací cesta dítěte nezačíná v první třídě. Vzdělávací cesta dítěte začíná v rodině, pokračuje v mateřské škole. A vlastně ta diskuze o to, kdy mám dítě, kdy mám žáka, tu bych já ráda docela škrtla, protože prostě bych ráda, aby ten diskurs veřejný šel tou cestou, že vlastně říkáme, máme tu dítě, které chceme rozvíjet, máme tady mnoho aktérů, kteří na tom participují, je to rodina, škola, ale také další instituce. A to, to vzdělávání začíná vlastně narozením té a potom jakožto instituce mateřské školy. A vidíme, že v zemích, jako je Nizozemsko, nebo právě Švýcarsko, nebo Francie, tak tam opravdu ta docházka do předškolního vzdělávání je vnímaná veřejností, rodičovskou populací jako velice důležitá. A vlastně ten diskurs, který vidíme, není ani o tom, kdy to dítě vstupuje do první třídy, ale vlastně tam ten diskurs je o tom, že když to dítě jednou je v tom systému úspěšně tam vkročilo, tak už potom vlastně nemusíme mluvit o těch dalších švech tolik, protože vlastně švy by měly být tak plynule doprovázeny, že vlastně to dítě bude v tom úspěšné. Proto taky vidíme, že v zahraničí jsou třeba cykly, které odpovídají i psychologicky vývoji dítěte. Třeba cyklus pro děti od 4 do 8 let tvoří jeden cyklus, který nemá prostě švy v 6 letech, ale například jsou kompetence stanoveny až pro druhou či třetí třídu, když bychom to adaptovali na naše prostředí. Protože prostě vidíme, že tam se mění i vnímání dítěte, myšlení dítěte a tak dále. Takže vlastně v těchto cyklech velmi často dítě v předškolním věku a v tom raném školním věku vlastně má možnost přijít do toho primárního vzdělávání a když je nadané, tak projde tu fázi ne v průběhu 2 let, ale třeba za 1 rok a potom pokračuje, protože to prostě odpovídá jeho rozvoji. Když to naopak, když to dítě má potřebu dozrát, vykompenzovat třeba některé svoje nevýhody, ale také vlastně držet. Mně se teď paní Barbora zasekla, nevím, jestli i vám, trošku mě to mrzí, protože mluvila o opravdu tam, ale daleko, tak mu to bylo o rok déle. Bez toho, že by dostal nálepku, má prostě nějakou, jaksi identifikovanou, nějaký identifikovaný problém a proto třeba odklad a tak dále. Barboro, my moc děkujeme. Na chvilinku jste se nám sekla, ale doufám, že jsme nepřišli o nic zásadního. Musím moc poděkovat za to, jak jste to nádherně shrnula a že se tady opravdu bavíme o těch dětech, jako o těch lidských bytostech, které mají svoje individuální potřeby. A já bych se zeptala asi na tu praxi, kterou tady vlastně můžeme využít, což je tady z Neznašov. Můžete nám říct, jak vlastně potom funguje ta práce na tom prvním stupni? Třeba pan ředitel, jestli má i nějakou zpětnou vazbu od prvostupňových paní učitelek, protože já tady cítím, že tedy mateřská škola vám předá informace o dětech, paní učitelka v té první třídě má informace o asi většině dětech, které přichází do té první třídy. Myslím si, že potom třeba i nějaká diferenciace výuky nebo něco takového je pro tu paní učitelku naprostou samozřejmostí a lépe se jí pracuje s těmi dětmi. Máte tu pozitivní zpětnou vazbu od těch paních učitelek, které díky té spolupráci mohou pracovat vlastně individuálněji s těmi dětmi, které tam přicházejí do první třídy? Děkuji za slovo. Přesně jak říkáte. A já ještě bych rád zmínil, že pro nás ta situace jako i pro naši školu je jakoby jednodušší, protože my jsme pod jedním subjektem, my jsme základní škola a mateřská škola a jsme malou školou. Samozřejmě jinak to bude fungovat ve školkách, kde ten subjekt má dvě IČA, mateřská škola má svoji paní ředitelku, základní škola má svého pana ředitele. Většinou pana ředitele zajímá ta školka až teprve v okamžiku, kdy začínají zápisy a v dubnu, takže se udělají dny otevřených dveří, ukážeme si hezkou tělocvičnu, ukážeme tablety, jaké máme tady nové a tím to jakoby pro pana ředitele jakoby končí. My to máme jakoby zjednodušený. My jsme jeden subjekt a já vždycky jsem to tak měl rád, že nebo dělal, že jsme jako všichni hrdí na tu naši školu a všichni chceme tu školu posouvat dál. A stavíme mateřskou školu i základní školu na stejnou pozici. Je důležité, aby vedení školy nebo aby paní učitelky cítili jakoby podporu od vedení školy, aby pan ředitel se zajímal o tu školu, o tu školku. A ono se často děje, že ta mateřská škola i
v subjektech, které jsou jako pod jedním ičem, tak je odkládána jakoby na druhou kolej. Důležitá jakoby ta základní škola, často se to tak děje, ale já bych rád jakoby zmínil, že to není jako úplně šťastný přístup, že ta mateřská škola mě bere jakoby rovnocenou věc. A jak jste jakoby zmínila, ta provázanost mezi mateřskou školou a základní školou je jako obrovská. Dělají se společné akce, jednou měsíčně předškoláci chodí do školy na akci, která se jmenuje Hurá školo, první kolo, kde se seznamují děti se školním prostředím, s novou paní učitelkou v první třídě. Naopak děti ze školy chodí do školky, dělají se párové učení, kde paní učitelka ze základní školy s paní učitelkou z mateřské školy připraví hodinu, dvě centra aktivit, kdy poté společně jako učí jak ty předškoláky, děti z mateřské školy, tak ty děti z první třídy. A to jsou jakoby věci pro nás jakoby hrozně důležité. A jakoby budujeme takovou tu sounáležitost a chceme, aby to tak vnímali nejenom učitelky, ale i rodiče. Aby v podstatě tam nebyl, jak už tady říkal pan Černý z MŠMT, aby to děcko zkrátka nepoznalo, že přechází z jednoho stupně nebo z mateřské školy, že přichází na první stupeň. Takže to je zase, je to komunikace, spolupráce, pravidelné setkávání, společné plánování. A to furt budu opakovat kolem dokola. A vracím se teda k té otázce, ty zpětné vazby. Mně se na ní těžko odpovídá, protože my tady jakoby nevnímáme u nás ve škole, protože to bereme jakoby samozřejmost, a takhle to jakoby u nás ve škole jakoby děláme. Stejně, jak už tady bylo zmíněno slovní hodnocení, tak u nás je celý první stupeň už od roku 2014, na mnohých školách ještě daleko díl slovní hodnocení. A s tím, co tady je řečeno, tak od všech, tak se jakoby může jenom stotožňovat. A překvapuje mě, že nepřekvapuje, vím to, že na mnoha školách tomu ještě tak jako není, ale to jsou jiné případy než typ škol na naší malé vesnické školy. Já bych na vás rovnou navázala. Já třeba momentálně učím v Plzni a sama mám osobní zkušenosti s tím, že učím letos prvňáčky a přišli nám na návštěvu děti z nedaleké školky od nás, aby se přišli podívat, jak to v té první třídě vypadá. Poznali tam kamarády z té školky. Měli jsme tam taky jednu hodinu, kdy měli centra aktivity děti mezi sebou, spolupracovali spolu, podívali se do té školy, aby to nebrali jako to cizí prostředí, kde se potom někdy zjeví a co se tady děje a všechno je jinak. A pojďme si zachránit, protože nevíme, co máme dělat. A jak jste řekl, že tam vlastně nemáte tu zpětnou vazbu. Já si myslím, že tím jste vyjádřil úplně celý ten systém toho, jak spolupracujete, jak plánujete společně, protože pokud je to naplánováno napříč celým pedagogickým sborem z obou dvou pracovišť, ať je to mateřská škola nebo základní škola, tak za mě je to naprostá dokonalost a souhra toho systému, jak by to mohlo vypadat. A nemyslím si, že je výjimečné to, že jste menší škola, která má pod sebou mateřskou školu. Já si myslím, že tohle jsou schopny opravdu zvládnout i velké městské školy. Víme, že děti jsou spádové, že tam spadávají děti z různých školek, z nějakého okolí, pravidelně. Takže navázat nějaké spolupráce mezi řediteli základních škol a mateřských škol je pro mě zase jenom o té komunikaci mezi těmi konkrétními subjekty, aby se nějakým způsobem ty instituce mezi sebou domluvily. Nevidím v tom možná asi až tak velký problém. Myslím si, že to není nic úplně cizího v našem českém prostředí a že tomu otvíráme dveře úplně do kořán i tou současnou revizí, která tam opravdu chce ten individuální přístup. A hovoří o nějakém adaptačním období na tom prvním stupni, protože, jak jsme tady říkali, opravdu ten nátlak na ty děti v těch prvních třídách, je to škola od školy. Na některé škole prostě do konce roku musíte číst, psát, počítat všechna písmenka a nejede přes to vlak. Na jiné základní škole děti mohou postupně se učit písmena, mohou si vybrat třeba i metodu, jakou budou číst nebo psát. Mohou do toho mluvit i rodiče, nebo rodiče jsou přizváni i do toho vzdělávacího procesu. Ale cítím tady od vás všech, že se bavíme o nějaké velké systémové změně, kterou je potřeba nastavit skrze ty vzdělávací
objekty, což jsme vlastně my učitelé. My učitelé bychom měli být ti, kteří přinesou tu změnu, kteří budou otevření té změně. Co je asi důležité zmínit, že učitel se musí stále učit. Pokud se učitel nechce učit a nechce přijímat nové věci, tak si myslím, že je jen takovou fosílí, která někde přetrvává v tom školním vzdělávacím prostředí a není to úplně ono. Nicméně, my jsme se tady bavili o tom, jak u vás vypadá ta spolupráce těch mateřských škol. Já se zeptám, pane Michale Černý, jak vlastně uvažuje ministerstvo školství nad tím, že budou vypadat ty spolupráce opravdu třeba o těch v Praze, v Plzni, jsou to veliká města, je tam mnoho spádových školek, je tam nějaký systém, který už máte trošku nastíněný, jak byste chtěli, aby se předávaly ty informace, nebo jestli tam vůbec bude možnost toho, aby ty školy měly časovou kapacitu na to dělat nějaké návštěvy ve školkách, aby předškoláci se mohli podívat do té první třídy. Uvažuje nad tím ministerstvo, nebo se to, teď to řeknu ošklivě, hodí na ty školy, ať si to vyřeší školy. Tak já děkuju. Uvažujeme, určitě o tom uvažujeme, tím začnu. To neznamená, že teď máme nějaké hotové řešení. Jenom já bych si dovolil ještě říct jenom stručně, když třeba mluvíme o dětech v mateřské škole a žácích na základní škole, tak samozřejmě to je nějaké legislativní termíny technické, mně to taky přijde trošku legrační. Já taky mluvím o dětech normálně, neoficiálně, až například podle Evropské unie jsou děti až do 26 let, tuším. Takže v tom našem legislativním systému jsou děti až do maturity právě, a tam se naopak chybně říká studenti, že na gymnáziu třeba nejsou studenti, jsou žáci, ne děti, pardon, jsou žáci až do maturity a děti v mateřské škole. To bylo jenom odbočení, abych to uvedl na pravou míru. Určitě si nemyslím a možná nějaké jakoby sjednocení té terminologie by přispělo ke odstranění těch bariér, jo? Ale to mě napadlo až teď, jak jsme se o tom vlastně bavili a zase se bojím, že to úplně není průchodné. Vy jste mluvila o té situaci třeba v těch velkých městech s tou spádovostí. Ono těch sloučených subjektů, jako je třeba tamhle škola pana ředitele a paní vedoucí učitelky, ono jich vůbec není málo. Já teď teda nemám v hlavě přesné číslo, ale určitě si myslím, že jich je určitě víc než 1000 v České republice. To není málo. A tyto školy samozřejmě mají tenhle problém. Ty od nás nepotřebují vůbec nic, protože ty prostě úplně automaticky tyhle věci samozřejmě mají vyřešené, nebo by měly mít. Stejně tak tohle určitě nebude problém pro obce, kde sice ty subjekty nebudou sloučené, ale je tam třeba jedna mateřská škola nebo dvě mateřské školy a jedna základní škola a je tam zase úplně evidentní, že ty děti z téhle školy mateřské přejdou do téhle základní školy, tam zase není co řešit. Čili tady skutečně tou výzvou jsou ty obce nebo městské části, kde je větší množství mateřských škol, větší množství základních škol. Sice jsou tam nějaké spádové obvody, ale všichni víme, že zákonný zástupce si vybírá školu. Do toho máme taky soukromé školy, a to jak základní, tak mateřské a tak dále. Takže určitě bude nezbytné teda najít nějaký mechanismus, aby k tomu předávání zaprvé těch, řeknu, suchých dat o těch dětech a žácích, což by se mělo dít snad s provozněním, doufejme teda, věřím tomu, toho elektronického informačního systému e-edu, který se začíná jako vyvíjet u nás a který by měl nejen na pomoci předáváním informací v rámci teda systému vzdělávání mezi jednotlivými stupni škol, ale i mezi rezorty. Například, vemte si, když se bavíme tady o předškolním vzdělávání a péči, tak nelze pominout existenci dětských skupin, což je nástroj péče o dítě, nikoli vzdělávání, nicméně tady prostě jsou, a tudíž i předávání dat mezi ministerstvem školství a ministerstvem práce a sociálních věcí, respektive mezi institucemi v gesci těchto dvou institucí, je velmi žádoucí. Takže určitě se na tom nějakým způsobem pracuje. Co se týče přímo toho období přechodu mezi mateřskou a základní školou, tak my skutečně znova diskutujeme, jestli byl rozumný přesun zápisu do základní školy na ten pozdější termín, protože se ukazuje, že vlastně žádný z těch původních jakoby cílů, které toto opatření mělo mít, to vlastně nesplnil. A spíš to vneslo do té problematiky ještě jako trošku větší zmatek. Takže my skutečně teď se bavíme o tom, že vlastně
ten formální zápis, ten administrativní zápis bychom klidně mohli vrátit na nějaký dřívější termín, ale chtěli bychom zavést něco, čemu pracovně, nevím teď, jestli tomu pracovně vlastně nějak říkáme, možná paní Splavcová si vzpomene, ale nějaké období, jakoby, není to adaptační, ale jakoby to období toho přechodu, řekněte mi, jak tomu říkáme, paní kolegyně? Je to adaptační období před nástupem. Před nástupem. Tak, adaptační období před nástupem z té mateřské do té základní školy, kdy my skutečně si myslíme, že by mělo přesně k tomu dojít. K setkání té paní učitelky z té základní školy s těmi rodiči těch svých budoucích žáků a stejně tak s těmi paními učitelkami, které je připravují a prostě v tomhle období, které vlastně v principu trvá několik měsíců, by mělo docházet k tomuto setkávání. My jsme to chtěli hrozně podpořit, připravit proto nějaké jako příklady dobré praxe, nějaké třeba připravujeme, tady zrovna, abych se nechlubil cizím peřím, tak zrovna tady přítomná paní Splavcová připravuje jako dotazníček, který by si ty školy měly u těch dětech jakoby vyměňovat. A prostě tohle je to, co my připravujeme skutečně, chceme dát nástroje těm mateřským a základním školám k tomu, aby to k tomuhle mohlo prostě docházet. Už to tady bylo jednou řečeno. Někdy si ta instituce, teda teď myslím třeba ministerstvo, prostě musí dupnout a říct, takhle to zkrátka bude. Tohle to někdy jako k tomu musí dojít. Na druhou stranu nesmí se to přehánět. To znamená, konkrétně v tomhle případě spíš předpokládáme, že vysvětlíme důležitost, proč je to důležité a dáme těm školám ty možnosti, aby se takhle setkávali a nebudeme to úplně striktně regulovat, ale chceme prostě, aby měli spoustu příležitostí. A já si myslím, že nakonec i ty rodiče, protože moje zkušenost, já jsem byl dlouho ředitelem základní školy, moje zkušenost byla, že čím mladší dítě, tím aktivnější rodiče a pak to jako postupně ochabovalo. Takže já věřím, že rodiče této věkové kategorie budou jako velmi, ve chvíli, kdy ta možnost tady bude, tak sami budou tlačit na vedení těch škol, aby prostě k těmhle věcem docházelo. O tom já jsem vysloveně přesvědčen. Já moc děkuju a doufám, že všechno, co jste nám tady řekl, bude naplněno, protože pro mě jako učitele, který to poslouchá, to zní jako rajská hudba, kdy skutečně bude nastavená nějaká ta spolupráce a cítím, že ministerstvo na to má i velký zájem, aby se proměnilo to komunikování i mezi těmi samotnými institucemi, protože já jsem to doteď popravdě trošku cítila, že každý si hraje na tom svém písečku, nebudeme spolu moc kamarádit a přesně v tom období zápisů tady jsme, ukážeme se, podíváme se a za mě to není úplně funkční systém, protože tím akorát stresujeme ty děti, ale i rodiče. Ono to nevypadá, ale ti rodiče jsou většinou těch zápisů nervóznější než ty děti, protože opravdu neví, co najednou mají očekávat po několika letech v té školce. A občas vidíte, že rodiče by nejraději do všeho zasahovali a všechno to řešili. Nechám reagovat Barboru. Barboru, můžete. Děkuji. Já právě vnímám vlastně rodinu a rodiče jako jednu z těch cílových oblastí, na které bychom se vlastně v té snaze o reformu měli také zaměřit. Vidíme, že vlastně ten vysoký počet odkladů je také dán tím, že rodiče se rozhodnou, že chtějí, jak bylo řečeno, prodloužit dětství, ačkoliv to vlastně vývojově není vůbec potřeba. A proto vlastně my potřebujeme posílit rodiče v tom, aby se rozhodl, že tedy je natolik odvážný, že opravdu to svoje dítě pošle do první třídy, protože věří první třídě. Ale také vlastně věří celému tomu systému a kooperaci učitelů. To, co já bych viděla ještě jako možná podnět k tomu, jak tohle podpořit, je umožnit speciálním pedagogům a psychologům z pedagogicko-psychologických poraden, aby byli více v terénu, protože prostě reálně jenom některé mateřské školy spolupracují s pedagogicko-psychologickou poradnou tak, že by prostě pracovníci tam chodili průběžně a dělali průběžně, ne až v posledním roce, ale i dříve, screening těch dětí a opravdu vyhledávali ty děti, které to potřebují a komunikovali s těmi učitelkami ohledně té podpory, kterou potřebují.
už v té mateřské škole a ne až když to dítě je někam vysláno a potom prostě se to komunikuje. A současně, aby tam byla možnost vlastně i pro ty rodiče rovnou konzultovat ten vývoj těch dětí, pokud ten sociální pedagog tam je. To vidím, že v nějaké podobě existovalo u nás dávno. Rozhodně to funguje v zahraničí. Prostě ty instituce typu pedagogicko-psychologické poradny mají v zahraničí spádové oblasti, kde ti speciální pedagogové vlastně dochází jak do předškolních institucí, tak třeba ale do první, druhé třídy. To znamená, že vlastně jakoby znají to prostředí obou těch stupňů. Ti rodiče jim mohou věřit, protože prostě ví, že to je osoba, která jim podává informaci na základě znalosti toho prostředí. Takže když uvažujeme o podpoře, a vy jste mluvila o tom, že musí učitelé na tom pracovat a tak dále, vidíme, že učitelé jsou velmi přetížení prostě v té praxi a jako velká část z nich dělá mnoho. A my potřebujeme hledat finančně efektivní způsoby, které jsou prostě únosné pro náš stát. A třeba toto, jaksi systémovější posílení vlastně té podpory rodiče a toho jeho té schopnosti se rozhodnout, že tedy je to v pořádku, když pošlu dítě do první třídy, by bylo jako jedno z míst, kde si myslím, že bychom na to mohli pracovat. Moc děkuju. Mně teď napadá, že by na to mohla Irena Borkovcová zareagovat za Českou školní inspekci, protože vy máte ta tvrdá data o těch dětech, která nám říkají, máme tady obrovské procento odkladů. Skutečně se nám tam potvrzuje, že jsou tam i strachy těch rodičů, že ti rodiče raději tedy, když vidí, že tam najednou přijdou ty známky, to dítě může být demotivováno už jenom tím, že dostává ty špatné známky. Rovnou bych chtěla znovu pochválit ministerstvo, že uvažuje nad tím, že tedy ta první část toho prvního stupně nebude známkována, že tam bude nějaký formativní přístup nebo formativní hodnocení, jak chcete. Myslíte si vy za Českou školní inspekci, že by tohle mohlo skutečně napomoct tomu, aby ty odklady se dostaly na jinou úroveň, abychom je snížili? Ano, protože pokud se podíváme opravdu na ty důvody, které rodiče uvádějí při tom rozhodování, tak vlastně nemají mnoho a nic společného s tím, jak je vlastně dítě schopné do té školy jít, jaké má předpoklady, protože zohledňují třeba rodinné prostředí, měsíc narození dítěte, ale i takové skutečnosti, jaká paní učitelka třeba tam bude učit, nebo jestli půjdou se sourozencem, jestli půjdou s kamarádem. Takže opravdu ta důvěra v tu základní školu je velmi důležitá. A ještě bych chtěla reagovat tady na tu metodickou podporu, která se chystá v rámci adaptace těch dětí a rodičů vlastně na přechod do základní školy, protože to je velmi důležitá věc. Náš systém vlastně i mateřské školy, i základní školy vnímá ten přechod dítěte jako určitý přelom. Prostě půjdeš do školy, přezkoušíme, půjde k zápisu a potom nastupujeme do základní školy. Pokud zase z našich dat, pokud se ptáme, jak přispívají k té podpoře dětí na přechod do základní školy, tak mateřské školy nám odpovídají, cvičíme grafomotoriku, podporujeme nějakým způsobem samostatnost, znalosti, dovednosti, ale právě málo se tam objevuje podpora takových těch dovedností, jako řešit problémové situační učení, říct, co potřebuji, co se mi líbí, nelíbí, říct si o pomoc, hodnotit. Takové ty měkké dovednosti, které děti budou spíše potřebovat jako znalosti a nějaké psaní písmen a číslic v té základní škole. Takže podpora vlastně systémová těch mateřských škol, rodičů i základní školy bude opravdu na místě a i v ohledu předávání informací, aby si prostě ty dvě instituce věřily, že jde tady o to každé jednotlivé dítě. Zase pokud se podívám na naše hospitační záznamy, kdy se díváme, jestli učitel v první třídě má nějaké doklady o individuálním pokroku všech žáků, tak vidíme, že to úplně na všech školách nefunguje, že takových je kolem 70%. Ty učitele, které zohledňují vlastně individuální potřeby žáků, vzdělávací pokrok, tak tam také ještě asi čtvrtina škol má velké rezervy
Takže určitě i vůbec povědomí o té spolupráci a o důvěře, nebo ta důvěra mezi institucemi, ten trojúhelník, mateřská škola, rodič, základní škola, bude velmi důležitá. A tady slyšíme vlastně od kolegů ze základní a mateřské školy, že to nějakým způsobem funguje, což můžou být ty příklady inspirativní praxe pro ostatní. Já moc děkuju. Cítím tady vlastně, že vůbec ty odklady celkově jsou obrovské téma v České republice. My víme, že byly představeny 4 varianty pro to, jak snížit ty počty odkladů nástupu do základní školy. A termín pro spuštění téhleté změny bude až po implementaci, po zavedení toho revidovaného RVPPV. A jsem ráda, že se, pane Černý, hlásíte. Pojďte nám to trošku okomentovat. Tak děkuju za ten dotaz. Především ten termín spuštění by měl být víceméně, jak jsem už tady trošku předesílal, zároveň s spuštěním té revize. Ono skutečně, revize RVPPV bude spuštěna, měla by být spuštěna, myslím, že to můžeme říkat, protože to skutečně je náš plán v roce 2025 jako dobrovolný, pro školy jako dobrovolně, a od září 26 by to pro mateřské školy mělo být povinné. Co se týče RVP pro základní vzdělávání, tam ten dobrovolný termín by měl být stejný, září 25, a ten povinný v prvním a šestém ročníku by měl být 1. září 27, až tam bude delší období na přípravu. A pak ještě bude nějaké náběhové období. Co se týče těch odkladů školní docházky, tak my zase v téhle chvíli ten důvod, proč se vlastně trefujeme zase zhruba do toho roku 27 a dále, nebo možná 26, ale spíš 27 a dále, je nejen ten, aby to jakoby korespondovalo s tou revizí, ale ten důvod je i ten, že v té době začne v téhle věkové kohortě významně klesat demografická křivka. A tím pádem vlastně těch dětí bude ubývat, a když teda tím pádem bude přibývat dětí v základních školách, tak nebude potřeba vlastně, že vemte si, já to ještě takhle řeknu, máme asi 24 tisíc odkladů ročně v současné době. Abyste si udělali představu, v ročníku je nějakých 100, 110, maximálně 120 tisíc dětí, někdy i pod 100, a těch 24 tisíc to je čtvrtina až pětina toho ročníku. To je jako opravdu velmi vysoké číslo. Na světě nemá obdobu, to už jste tady mockrát říkalo, to nebudu opakovat. A kdybychom najednou tyhle děti teď poslali do škol, tak by ty základní školy prostě pro ně neměly, nemuseli mít a neměly by pro ně místnost. Takže my se chceme trefit do toho demografického poklesu, který v té době bude začínat. A druhá věc, že 100% chceme rozvolnit to omezení těch odkladů. Ještě bych asi chtěl uklidnit zastánce odkladů školní docházky, že ani jedna z těch 4 variant není úplné zrušení odkladů. Jo, je to vždycky nějaká redukce. Někdy větší, někdy menší, na základě nějakých kritérií. Můžeme to tady představit, už to není nic tajného, ale není to rozhodnuté. Jsou to prostě varianty k rozhodnutí v téhle chvíli a navíc ta výsledná varianta může nakonec být i kombinací těchto variant. Takže ale prostě je to tak, že tady prostě nějaké rozpětí. Když si představíme, že máme těch 24 tisíc dětí s odkladem, tak může být, že se to sníží na polovinu, může být, že to sníží na čtvrtinu. Jo, to bude 12 tisíc nebo 6 tisíc, ale bude to prostě významně méně. A takže jeden ten důvod je ta demografická křivka. A další věc je, aby to nebyl takový náraz, tak my to jakoby rozvolníme do několika let. V téhle chvíli se počítá s náběhem obdobím 3 let. Tím kritériem by měl být. Proto náběhové období by měl být skutečně věk těch dětí, takže když si můžete představit, tak jako první přijdou možnost odkladu, nebo prostě bude redukována možnost odkladu pro třeba věkovou kategorii do prosince toho předchozího roku, potom by to bylo třeba do května a potom od května do srpna. Takhle by se to vlastně rozložilo do 3 let, aby ten náběh byl postupný. A tímhle způsobem vlastně nebudou muset vůbec základní školy žádným způsobem jako přistavovat učebny nebo nějak jako reorganizovat svůj provoz a tak dále. Tohle by mělo prostě vyjít. Až může někde zcela výjimečně se to stát, ale opravdu by to muselo být velmi výjimečné.
A naopak, co se stane? Víme, že máme nedostatečné kapacity mateřských škol, které nám nestačí na spoustu věcí dneska a rázem se ty kapacity zásadním způsobem uvolní a tudíž bude možno dát se říct, že se ten problém s kapacitami, já to nechci zakřiknout, ale když to dobře dopadne, tak se vlastně úplně vyřeší a zase nebude to stát ani korun. Jo. Čili já tady chci říct, a to je jenom jeden z aspektů těch toho, já vím, nevím, asi to můžu říct, že v těch otázkách, které tam jsou v tom chatu, je otázka, co to zrušení, ale redukce odkladu bude stát, kde na to vezmeme peníze, tak já chci říct, že bychom byli hodně, bylo by to hodně špatné, kdybychom na tom jako stát prodělali. Já předpokládám, že na to řádově miliardy ročně tenhle ten stát naopak vydělá. To je třeba jako jasně říct. A těch i ekonomicky pozitivních dopadů je vlastně strašně moc. Ale zároveň chci zdůraznit, že skutečně ten ekonomický aspekt není to první hledisko, proč ty odklady redukujeme. To první hledisko je psychologické a pedagogické. Nevím, jestli jsem odpověděl vlastně na vaši otázku. Odpověděl jste, protože myslím si, že tady se tou pedagogickou veřejností i tou širokou veřejností tak se šířila taková fáma o tom, že skutečně budou naprosto zrušené ty odklady a co to vlastně bude znamenat pro ty školy. Naplní se ty třídy do nějakých maximálních kapacit, tím vlastně půjdeme úplně proti tomu, abychom těm učitelům přizpůsobili podmínky pro nějaké to diagnostikování dětí i na tom prvním stupni, pro diferenciovanou výuku, pro individuální přístup, protože nevím, jestli jste si někdo zkoušel navštívit třídu, kde je 30 prvňáčků. Je to poměrně náročné. Já sama jsem se setkala se třídou, kde je 30 prvňáčků a obdivuju paní učitelku, která tam vydržela, protože skutečně, abyste v jedné osobě bez jakéhokoliv asistenta obsáhli 30 dětí v jedné třídě, za mě je to skutečně nešťastné, jak máme nastavené kapacity v těch třídách, protože tím trošku popíráme to, jakým způsobem můžeme individuálně pracovat s dětmi. A i ta diferenciace výuky je vlastně alfa omega toho, abyste zvládli takto vysoké počty dětí ve třídě a zároveň mu mohli věnovat nějakou skutečně zaměřenou péči přímo pro ty jednotlivce. Proto já jsem obrovský fanoušek pedagogického diagnostikování, považuji portfolia za něco, co pomáhá učitelům jak ve školkách, tak na prvním stupni. Byla bych pro, aby ta portfolia se využívala až na konec toho vzdělávání v těch 9 let, protože za mě je to jasný důkaz toho, že portfolia fungují, že pokud s nimi umíme pracovat, tak nám přináší jenom to sladké ovoce. Nechám reagovat Barboru. Děkuji. Já bych reagovala na ten vysoký počet, který teď jsme zažívali v posledních letech, hlavně v těch velkých sídlech. Vlastně my, když uvažujeme o tom, jak vlastně snižovat počet dětí ve třídách, což je prostě něco, co se objevuje pořád dokola v médiích a v diskuzi, tak je potřeba zvažovat i to, co se vlastně bude ale dít s těmi dětmi později v těch třídách, aby to neudělalo problémy vlastně managementu těch škol. Takže prostě rozhodnout to, že bude mít 15 dětí ve třídě v první třídě, ale potom třeba od třetí třídy už víc, je prostě problematické. Takže možná bychom se mohli tady inspirovat zeměmi, jako je třeba Finsko, které je velmi často zmiňováno. No, a tam ta cesta je jiná. Ta cesta není mít malé skupiny, ale cesta je prostě hledat, jaká je reálná potřeba pedagogická v těch skupinách. A prostě jestliže oni mají i větší skupiny, než je jenom 30 dětí, tak prostě, když budeme mít 30 dětí a já potřebuji individualizovat, chci dělat skupinovou práci a vlastně dělat ty činnosti, které jsou i do určité míry typické práci v mateřské škole s předškolními dětmi v první třídě, tak já potřebuji prostě více pedagogů. Takže tou cestou by mohlo být prostě mít v první třídě více pedagogů. Když v mateřské škole se nám překrývají 2 učitelky, tak můžeme mít 1 učitelku, asistenta a ještě někoho dalšího. A prostě umožnit diferenciaci. To bych viděla jako lepší cestu a ekonomicky udržitelnější a manažersky také. Děkuji. Můžu hned zareagovat? Moc děkuji. Michale, pojďte. Jo, protože to je přesně to, co chystáme. To je totiž přesně to, co chystáme. Já děkuji. Nejsme domluvení s paní Loudovou. To je prostě my skutečně zároveň s tou redukcí odkladu chystáme opatření pro první třídy a my jsme skutečně zvažovali 2 varianty, protože nám bylo jasný, že něco s těma prvníma třídama musíme udělat. A i jsme uvažovali o jakýchsi třeba vyrovnávacích třídách, jakoby na základních školách a tak. Ale já chci říct, že vlastně tohle všechno jsme odvrhli, protože to přesně, jak to paní Loudová pojmenovala, i to zmenšení počtu v té první třídě,
i tyhle ty nějaký vyrovnávací třídy vlastně přinesly obrovský problémy do budoucna. Co s těma dětma jakoby potom, za rok, za dva, za tři, kdežto my chceme jít přesně cestou zvýšení počtu pedagogických pracovníků v těch prvních třídách, aby to mohli lépe zvládnout. V každém případě, a zase můžu to říct, už jsme to zveřejnili, v každém případě by tam měl být na parametrizovaný nárokově asistent pedagoga. V každém případě. Ne kvůli nějakému dítě speciální potřebami, toho klidně může mít taky, ale prostě kvůli tomu, že je to první třída. Samozřejmě byla by tam nějaká spodní hranice počtu dětí. Třeba my jsme uvažovali 10, 12, 15, nevím, ale prostě nad touto hranicí by každá první třída zkrátka měla asistenta. To je jedna věc, ale to slyšel jsem nejen asistenti, slyšel jsem i o jiných pedagogických pracovnicích. Všechny tyhle věci jsou k diskuzi, samozřejmě musíme na ně mít, to je jasný, ale jsou k diskuzi a určitě je to rozumnější, než redukovat v prvních třídách počet a potom vlastně si s tím neumět poradit, protože ta škola třeba by nemohla potom mít, prostě opravdu jsme to celé vymýšleli a se všemi konsekvencemi a tohle byla cesta, kterou jsme určitě chtěli mít. Tak. Mě tady rovnou napadá, když už jsme se bavili o asistentech, tak plno škol v současné době využívá tandemovou výuku, kdy jsou opravdu dva učitelé přímo v té jedné hodině. Je třeba na ministerstvu jednáno i o tom, že by se tam využívali dva, třeba ti prvostupňoví učitelé? Jestli můžu pokračovat, já jsem jako ředitel školy byl velký propagátor asistentů už někdy od 90. let v mojí škole. A my jsme teda fakt si vychovali takový asistenty, že de facto ten tým učitela a asistenta na prvním stupni u mě byl v podstatě skoro srovnatelný s tandemovou výukou. Čili já nevidím úplně problém, pokud ty školy dokážou ty asistenty si takhle připravit, pro speciálně tyhle třeba do těch prvních tříd a tak, tak si myslím, že vlastně levnější bude, když tam bude učitel a asistent, než teda dva pedagogové, přiznejme si, že i ty finance jsou prostě nějak důležitý. Ale rozhodně se tomu nebudu bránit. Prosím, PH Maxi, já vím, že se pořád mluví o tom, jak jsme je snížili. My jsme je snížili naprosto kosmeticky pro základní školy. A ta tandemová výuka se tam skutečně vlastně dá provozovat. Jo. To je něco, co my jako nemusíme školám nějak jako k tomu dávat nic dalšího. Oni skutečně v rámci toho tandemu, pokud ty školy mají dostatek dětí, pokud nejsou takzvaně podlimitní, pokud nemají míň dětí ve třídě, než vůbec jim dovoluje vyhláška, pokud nemají třeba 6 dětí ve třídě, ale pak se teda bavíme o škole, která nepotřebuje tandemovou výuku se 6 dětmi, já se omlouvám. Tak pak skutečně ta tandemová výuka se prostě za současných podmínek tam dá provozovat. Ale znova říkám, ze své vlastní zkušenosti, teď nemluvím od zeleného stolu, když je kvalitní učitel a kvalitní asistent a u mě a jsou dobře vedený, třeba kvalitním koordinátorem asistentů v rámci té školy, což může být školní speciální pedagog, ku příkladu, který mimochodem do těch škol taky parametrizujeme, tam ani nemusí být další učitel. A omlouvám se, já už teď budu spíš mlčet, protože teď jsem strašně dlouho mluvil. Úplně v pořádku. Mě tady při té naší diskuzi napadá takový možná nápad jako výhra i pro ten systém. My přeci máme ty pedagogické fakulty, které ve 4., 5. ročnících mají už poměrně zkušené vzdělané studenty, kteří by třeba mohli něco jako toho asistenta v těch prvních třídách vykonávat a přišlo by mi i fajn, že by získávali spoustu zkušeností, mohli by to mít i v rámci nějaké praxe. Nevím, jestli je to jen můj snový svět, nebo se o tom třeba i na univerzitách hovoří. Barboro, máme nějakou takovouhle informaci, že by se dali třeba studenti využívat v rámci nějakých tandemových hodin nebo nejenom náslechů, protože ty náslechy pro ty studenty vlastně si tam tak sednou a poslechnou si to, ale když jdou přímo do té akce, plánují to ty pedagogické fakulty? No,
MŠMT to ví lépe než já, ale teď v dubnu byl vydán nový metodický pokyn k akreditaci studijních programů, kde máme teda rozlišeno, jaká vlastně mezi dva typy praxe. Jedna je přímo pedagogická praxe, kdy vlastně ten student vykonává přímo pedagogickou činnost, druhá je hospitační. Na druhou stranu, když porovnáte počet praxí v našich programech, já teda mluvím za předškolní pedagogiku, tak pořád vlastně ty čísla, která jsou v tom předpisu stanovena, nebo v tom metodickém pokynu, tak jsou třetinová nebo něco těsně nad třetinu toho, co mají praxi okolní země kolem nás pro předškolní vzdělávání. A vlastně tam vidíme, že v těch okolních zemích právě ta praxe je zařazována do těch vyšších ročníků studia, která je průběžná, je taky zařazována mimo semestr a opravdu jde o to tak, aby prostě ti studenti strávili ten čas v tom prostředí, učili se v tom prostředí a nebyli tam pouze na jeden, dva týdny praxe. Takže to si myslím, že je jedna velká otázka. Druhá otázka, která v zahraničí je, jsou duální programy učitelské přípravy, což u nás je úplně mimo diskuzi zatím ve vztahu které k našim stupňům. Ale v zahraničí tohle už existuje. A to by byl jako další způsob, jakým způsobem vlastně toto pokryt. Třetí otázkou, kvůli které jsem se hlásila, je na základě toho, co bylo řečeno o těch asistentech tandemové výuce. Myslím si, že opravdu potřebujeme změnit systém kvalifikace učitelů a asi lépe řečeno pro předškolní vzdělávání a asistentu pedagoga. Protože prostě v zahraničí asistent pedagoga není činnost na chvíli, když mám malé děti, když to budu ošklivě banalizovat, ale je to prostě celoživotní kariérní cíl a profesní profil, na který se studuje na střední škole, která je zaměřená pedagogicky, případně sociálně pedagogicky. Zde vidím velký potenciál pro naše střední pedagogické školy, protože oni prostě jsou na to velice dobře připraveni, mají dobré programy, kde opravdu připravují pedagogy. Ale současně vidíme, že prostě ty nároky na pedagoga v současné době, na učitele, už prostě nejsou dostačující na středním vzdělání. Z mnoha důvodů, které asi nebudeme teď diskutovat. Takže to, co já osobně vidím jako potřebné, je postupně, to nelze také rychle, ale prostě reformovat vlastně kvalifikační strukturu učitelů v preprimárním vzdělávání a asistentů pedagoga, tak, abychom mohli mít vzdělané asistenty, ty nejenom ty, co mají krátký kurz a v podstatě o podpoře dětí se SVP nebo o reálné pedagogické praxi na základě toho kurzu ví velmi málo. Byť tedy je dobře, že mají další vzdělávání a tak dále, ale prostě z hlediska zkvalitnění tady toto určitě je prostě další krok, který by měl být navázán na tu reformu, o které teď diskutujeme. Děkuji. Já moc děkuji a myslím si, že i velkou otázkou je to, že v současné době není úplně jednoduché například ve velkých městech sehnat dostatečný počet těch asistentů, protože těch asistentů není tolik a je to skutečně jako celorepublikový problém. To není jenom Praha, nejsou to jenom velká města, ale jsou to především i potom třeba malé obce, kam dostat toho asistenta, který tam třeba nebude mít ani plný úvazek nebo jenom částečný. Takže je fajn, že ministerstvo uvažuje nad tím, že asistenty využije nějak aktivněji a bude pro ně mít vlastně pozici, kterou budou naplňovat opakovaně a nebude to jen nárokové pro děti s nějakou specifickou poruchou učení nebo něčím podobným. Nechám reagovat Hanku. Hanko, můžeš. No, ty jsi to nakonec vlastně částečně řekla za mě, ale já jsem chtěla podpořit Barboru právě v tom, že nejenom u učitelů předškolního vzdělávání, ale i u těch asistentů jejich profesní profilace a jejich vlastně kvalifikační předpoklady jsou alfou a omegou. A tam já si myslím, že by k tomu právě ta parametrizace měla směřovat. To, že to bude parametrizované, tak by to k tomu mělo směřovat. No, protože ono je něco jiného, když hledáme asistenta pedagoga k dítěti, které má speciální vzdělávací potřebu, je to na přechodné období a pak to přesně slouží dost často vlastně rodičům v nějakém přechodném období, že se pak zase vrátí ke své původní profesi, ale toto je vlastně už jiný pohled na asistenta pedagoga a já jsem moc ráda, že se k němu jako Česká republika přibližujeme. Že vlastně jako může to být vlastně jeden z těch prvních kroků, jak se k tomuto přiblížit. Takže jenom to podporuji a děkuji. Děkuji moc. Já si myslím, že nám k tomu určitě Michala řekne ještě mnohem víc, protože za mě skutečně v současné době ten pohled na asistenty pedagoga byl takový, mám tady konkrétního žáka, u kterého potřebuji konkrétní podporu a někdy to bylo i náročné sehnat takového asistenta pedagoga. Takže jak vlastně ministerstvo teďko plánuje celkově tu obměnu těch asistentů pedagoga, jak je to zamýšleno?
Nemáte Jo, zapnutý já vím, já vím, já jsem za mikrofonem, mluvám se. Já jsem už o tom už jako nechtěl, ale tohle je důležité, když jste o tom začali, aby se to nezaměnilo. My jako ministerstvo jsme skutečně připravili koncept parametrizace asistentů, který by do každé školy měl přijít nějaký konkrétní počet asistentů na základě nějakých parametrů, počet tříd, počet žáků, počet dětí se speciálním potřebou a tak dále. Tenhle ten koncept, který celý, jako připravujeme dlouhodobě, tak narazil na poměrně hodně problémů právě, jak zohlednit prostě ty školy, které mají jako extrémně velký počet dětí, třeba se speciálními potřebama a další věci. Proto my jsme se nevzdali té možnosti určitě něco takového zavést. Na druhou stranu prostě je tady, bude, nebo vnímáme tady vždycky velkou potřebu zase i těch asistentů jakoby pro ty děti s těmi speciálními vzdělávacími potřebami, i když všichni víme, že asistent pedagoga je tam pro třídu primárně, pro pedagoga je, a je tam kvůli těm dětem, pomáhá jim, ale vlastně není tam, není to jako sluha toho jednoho dítěte, přestože tak někdy vnímám. Nicméně, proč to říkám? Prosím, tato velká parametrizace je momentálně u ledu, přemýšlí se, co s tím, jestli se to nějak přepracuje, není to úplně mrtvé, ale, a to chci zdůraznit, to, o čem já mluvím, ti asistenti do prvních tříd, není součást této parametrizace asistentů pedagoga, ale je to opatření skutečně k redukci odkladů, čili to spolu nesouvisí. Ono to může k tomu dojít zároveň, že dojde i k parametrizaci asistentů a i k tomu, k té parametrizaci v těch prvních třídách, ale je úplně stejně pravděpodobné, ne-li pravděpodobnější, že k parametrizaci asistentů zatím nedojde, k té velké, ale tito asistenti do prvních tříd skutečně i při současném systému podpůrných opatření budou nějakým způsobem jakoby parametrizováni, ale jde jenom o ty první třídy. Nicméně, jak jste správně řekla, to skutečně budou lidi a můžou být lidi, kteří budou vlastně v těch prvních třídách pořád, bude to pro ně jakoby stále zaměstnání a můžou se v tom zlepšovat a měli by to být za mě nejlepší, protože já zase omlouvám se jako dlouholetý ředitel školy, největší potřeba asistentů vždycky v mý škole byla prostě v první třídě. Jo, já teď řeknu něco, co bych jako ministerský úředník neměl. Já jsem se jako ředitel vždycky postaral, abych v každý první třídě měl vždycky asistenta, protože jsem prostě to považoval za nezbytný. A prosím, to jsme neredukovali odklady zatím. Jo. Takže já si myslím, že tohle... A jsem strašně rád, že tady je jako podpora ministerstva školství a podpora dalších lidí v tom, aby tohle opatření, omlouvám se za nespisovný výraz, bylo součástí té redukce toho počtu odkladů. Považuji to za strašně důležité. Mně tady rovnou napadá otázka na základní školu Neznašov, protože máte vy vůbec v první třídě buď to třeba nějaký trošku redukovanější počet žáků, nebo tam máte toho asistenta, nebo skutečně už jenom ta spolupráce té mateřské školy a základní školy vede k tomu, že ta práce v té první třídě je pro tu paní učitelku, řekněme, v úvozovkách odlehčena, protože zná ty děti, ví, jak s nimi pracovat, ví, jací žáci tam přichází. Takže spíš by mě teď zajímali ty asistenti a potom, když tak, jestli byste to doplnili, jakou vy tam máte zkušenost s tím předáváním informací, jestli to ulehčuje tu práci. My děkujeme teda za předané slovo. Já musím navázat na slova pana Černého, protože já osobně mám první třídě asistenta pedagoga, který je opravdu velmi důležitý a díky němu, že vlastně dochází k té diferenciaci jako výuky. Je to úplně perfektní s tím ještě, že máme snížený počet dětí, takže já mám v první třídě 16 dětí, což je úplně, myslím si, takový jakoby ideální stav. A v rámci spolupráce s mateřskou školkou nebo školou, kdy ty děti jsem znala jak z mateřské školy, které by mi potom přišly plně do základní školy, tak musím říct, že to vzdělávání je trošičku úplně jako na jiné úrovni, protože děti plynule přišly bez nějakých problémů do školního prostředí, protože ho znali učitele. A opravdu ten asistent je velmi důležitý, jak říkal pan Černý. Já myslím, jak říkal pan Černý, že se jako ředitel školy vždycky snažil, i v první třídě byl asistent pedagoga, tak naprosto stejně to vnímám já. A za těch 10 let, co tady dělám ředitele, byl po každý první třídě asistent pedagoga. Ať už to byl
asistent, který byl přidělen k nějakému dítěti, ale ne, který má nějaké specifické poruchy učení, nebo jsou to teď možnosti za šablon, tak vždycky je v první třídě asistent pedagoga, i když té třídy máme do 20 dětí, v podstatě všechny. A já nesmírně ráda, omlouvám se, ale je pro mě, já to musím říct, já se strašně omlouvám, ale jak poslouchám vás jako ředitele, i pan Černý byl ředitel, tak vlastně ve mně to nabuzuje takovou naději v to, že ta cesta tady je a my si tu cestu snadno můžeme najít k tomu, abychom už v současné době těm předškoláčkům opravdu zajistili klidný přechod z mateřské školy do té první třídy, pokud chceme. Takže pro mě je naprosto fantastické, že mi řeknete, že jste schopni zajistit asistenta, který ulehčí práci paní učitelce, zároveň tam může být i nějakým středobodem pro ty děti, protože ten asistent většinou v té třídě si s těmi dětmi také udělá úplně nádherné prostředí a je součástí celého toho kolektivu. Ty děti ho přijímají v tom kolektivu. Pokud si sednou i s tím pedagogem, což je také alfa omega té spolupráce, tak za mě je to vlastně ten ideál, který bychom v těch školách mohli nastavovat už nyní. A nechám vás domluvit, promiňte, pane řediteli, že jsem vám do toho skočila. Já už jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Jo, už vím. Možná jste pozvala paní učitelka, když tady povídala, tak říkala, že má u sebe ve třídě asistenta pedagoga. My jsme ještě zkusili letos, ne loni, už vlastně takový model. Paní učitelka je učitelka v mateřské škole, jakoby vystudovaná, zároveň i zástupkyně mateřské škole, zároveň má i vzdělání jako učitelka do první třídy, tak my jsme teď ten model zkusili, je to hodně specifické, udělat tak, že paní učitelka se ty děti vedla v mateřské škole a přešla s nima plynule do první třídy, protože má vzdělání jako učitelka pro první stupeň, ale to jenom tak jakoby pro zajímavost. Pro jakým, přesně informací, ne? aby jsme to tak, ale jinak ten systém je tady nastavený, jak jsme říkali už předtím. Moc děkuju. Myslím si, že zároveň třeba i pokud to uvidí jiní ředitelé, kteří mají takhle možnost mít mateřskou školu spojenou s tou základní školou, tak by nad tím mohli začít přemýšlet trošku jinak. Nechám reagovat paní Irenu. No, já jsem právě chtěla také reagovat, protože znám několik mateřských základních škol, které právě jdou tou cestou, kdy asistent jde z mateřské školy do první třídy. A jenom jsem chtěla pochválit mateřské školy, protože právě ve spolupráci učitelů s asistenty. Mám tady před sebou výroční zprávu za předchozí školní rok a tady v tomto jsme mateřské školy hodnotili velmi pozitivně. Prostě to umí, snaží se, takže by to mohlo fungovat. Ono na druhém stupni základní školy spolupráce učitele s asistentem je horší, ale v těch mateřských školách prostě je to cesta, která prostě se daří, která vidíme, že funguje a v těch prvních třídách mateřských škol, pokud by to fungovalo takto, tak určitě to bude přínos pro všechny, pro učitele a zejména pro žáky. Tak pochvala a poděkování všem i ministerstvu, že tou cestou prostě chce jít a když vidíme, že v praxi to funguje, tak o to více je to dobrá cesta. Já moc děkuji za reakci. Zároveň tady možná cítím, že pokud by proběhlo to usměrnění nebo nějakým způsobem by se zavedli pedagogové, kteří by k sobě měli asistenta do té první třídy. A my víme, že spousta škol má třeba paní učitelky, které pravidelně točí první, druhou třídu nebo naopak jsou specializované na tu první třídu, že mají zkušenosti, nějakým způsobem jim to vyhovuje. Tak si myslím, že i ta spolupráce na těch základních školách s asistenty by mohla začít, mohla by se posunout na tu lepší úroveň, protože cítím, že v současné době zaprvé už jenom to sehnat toho asistenta není pro ty školy úplně jednoduché. Pokud ten asistent ví, že je tam na základě nějaké zprávy na 2 roky, tak asi nemá podle mě a tím to nechci jakkoliv dehonestovat, ale podle mě nebude úplně motivovaný k tomu, aby nějakým způsobem si dodělával vzdělání, aby se neustále zajímal o nové trendy ve výuce nebo aby věděl, jakým způsobem má lépe reagovat v té výuce. Takže
celá ta parametrizace za mě zní velmi dobře, nejenom ta těch obecných asistentů pedagoga, ale především se teď z toho odnáším takové velké milé překvapení, co se týká těch asistentů do první třídy, protože je vidět, že se i ministerstvo bude systémově snažit o to, aby ty přechody z předškol nebo z mateřských škol do základních škol probíhaly co nejlepším způsobem. My už jsme se tady bavili o nějakém adaptačním období. Myslím si, že právě ten asistent by v tomhle měl naprostou výhodu, že by mohl pracovat krásně s portfolii těch žáků, kteří nám budou chodit už s těmi portfolii. Jak říkala Hanka Splavcová, teď už jsou i v tom revidovaném rámcovém vzdělávacím programu napsané, že potřebujeme mít nějaké vedení toho diagnostického portfolia pro ty děti, což si myslím, že je perfektní. Asi nebude vždy úplně dobře společností přijato to, když jim je něco dáno befelem. Na druhou stranu víme, že ne všechny změny se uvádí do praxe úplně jednoduchým způsobem, takže ty školy na to nějak reagovat musí, ať jsou to školy mateřské nebo základní. Já bych tady měla ještě otázku, která půjde k univerzitám, k pedagogickým fakultám. Je možnost, Barboro, aby vlastně ty univerzity, které vzdělávají budoucí pedagogy, si pro nové akreditace třeba nastavily právě to, že se budou zaměřovat, aby ti studenti mohli vykonávat třeba tu praxi těch asistentů, nebo se tady bavíme o nějakém systému, který teďko není úplně zvládnutelný pro vás jako pro vysoké školy? Já jsem tam kousíček neslyšela, takže já, jako otázka toho, jestli bychom více vlastně začlenili otázky přechodu a vlastně podpory, to si myslím, že pro nás prostě jednoznačně aktuální je. Takže to určitě chceme a chceme jako rozvíjet i otázku praxe, i tu teoretickou přípravu a vůbec kontakt. Já jsem měla teď minulý týden takovou malou zkušenost se studenty z prvního, studenty primárního vzdělávání, kteří chodili na můj kurz k předškolní pedagogice. Už jsou to hotové učitelky, které vlastně studují v kombinované formě studia, to znamená pracují na prvním stupni a už mají něco za sebou a oni říkali, já jsem si teprve teď uvědomila, že v těch mateřských školách se systematicky plánuje, co se s těmi dětmi bude dělat, že se s nimi systematicky pracuje, že oni si tam jenom nehrají. A vlastně to jsem si říkala, to je něco, co potřebujeme změnit, protože prostě je nutné, abychom měli představu opravdu opřenou, evidence-based, o to, co se děje předtím a potom. Tom, abychom to znali a aby se i, já bych byla ráda, kdyby v nějakých kurzech se naši studenti setkávali. Nám se to někde dělo v minulosti, že jsme vlastně měli kurzy společné pro studenty učitelství pro mateřské školy a pro první stupeň. To si myslím, že je cesta, jak podpořit to porozumění, že třeba budou společné kurzy povinně volitelné například, kde vlastně budou společně vzdělávání učitelé obou stupňů. Tyto kurzy budou zaměřené na otázku přechodu, například na doprovázení dítěte a jeho rodiny a tak dále. Myslím si, že tady máme jako velký prostor pro inovace. Pro nás je velmi dobré, že my můžeme, i když máme akreditované programy, v našem třeba případě do roku 2030, což je opravdu dlouho, tak ale my můžeme každý rok dávat vlastně návrh na změnu, doplnění akreditace, úpravy, takže rozhodně to je něco, o čem v současné době uvažuji jako garant studijního programu a určitě to budu chtít dělat, protože prostě vidíme, že v praxi to je potřeba. Ten můj vzorek určitě nebyl reprezentativní, takže to v žádném případě nechci přenášet prostě na široké vědomí, ale myslím si, že to je zase podnět k reflexi pro nás. Tak. Já moc děkuju. Mně se vlastně líbí, že když jsme začínali tou úvodní otázkou, jestli ty samotné revize těch vzdělávacích programů rámcových zajistí ten plynulý přechod, tak jsme si vlastně všichni odpověděli, že ne. Na druhou stranu tady u nás u všech cítím, že máme velmi podobně nastaveno to, jakým systémem by se mělo to české školství rozvíjet, jak by měla ta změna být propisována a implementována do těch jednotlivých školních zařízení.
A blížíme se už k závěru, takže já bych od každého z vás vlastně potřebovala slyšet, jestli jste si nějakým způsobem tady získali nové informace, nebo jste zjistili, že jakou jste měli představu, tak to tak bude. Samozřejmě ministerstvo toho vždycky ví nejvíc, ale myslím si, že i z ministerstva mohou vždycky, nebo i ministerstvo od nás může dostat nějaké zajímavé podněty a třeba je přenášet dál. Vím, že Národní pedagogický institut je přímo v revizi a tvoří tu revizi, takže má také plno informací, ale myslím si, že opět je dobrá zpětná vazba setkat se, dát si nějaké podněty. A tady jsem po celou dobu cítila, diváci to neviděli, protože oni nevidí všechny kamery naraz, ale skutečně, když tady většinou někdo začal mluvit, tak jsme si tak pokyvovali, že jsme souhlasili s tím, co ten druhý říká. Ať jsme se bavili o adaptačním období, o tom, že bychom chtěli asistenty do prvních tříd, o tom, že jsme pro formativní přístup, pro nějaké slovní hodnocení. Bavili jsme se o pedagogických fakultách a nějakém posunu v těch pedagogických fakultách a vzdělávání budoucích učitelů. Už tady díky bohu máme kompetenční rámec studenta nebo absolventa učitelství, takže to je taky fantastický posun, který to školství může nakopnout tím správným způsobem. Já vás poprosím, budu vás vyvolávat jako ve škole, doufám, že se neurazíte takhle na závěr, máme 15 minut. Ireno, co vy si budete z dnešního setkání přinášet pro Českou školní inspekci, nebo naopak byly tady nějaké podněty, které ve vás něco zanechaly? Tak já mám radost, protože se ukazuje, že vize posunout kvalitu předškolního vzdělávání a vlastně reagovat na možnosti každého jednotlivého dítěte a přemýšlet o každém dítěti, že ta vize je prostě sdílená a to je strašně důležité nejenom na úrovni školy, úrovni třídy, ale i na úrovni systému. A tady jsou zástupci z různých institucí, z ministerstva, z praxe, a v podstatě už jste to řekla, že si rozumíme. Takže za mě z toho mám velmi dobrý pocit a také cítím, že je potřeba poděkovat učitelům a ředitelům mateřských i základních škol, lidem z praxe, protože to, o čem jsme se tady bavili, jak by to mělo fungovat, ty naše představy a to, jaké vlastně můžeme přinášet další podněty, tak vidíme, že v mnoha školách už to funguje. Máme tady jednu školu, která sdílela svoje zkušenosti, ale my vidíme, že takových škol je víc, nejsou to všechny. Máme příklady inspirativní praxe a ty, které to zatím ještě nedokážou, tak vlastně potřebují podporu. A o té podpoře jsme tady hodně mluvili, je to konkrétní podpora, je to finanční podpora, personální podpora, podpora metodická, takže já všem moc děkuji, všem vám tady a všem do praxe přeju, ať se daří, ať nestrácíte optimismus a ať to, o čem jsme si tady povídali, se povede ve všech mateřských školách a základních školách. Děkujeme a já doufám, že i Česká školní inspekce bude velkou součástí a velkým třeba pomocníkem nebo průvodcem některých těch změn. Taky si myslím, že Česká školní inspekce je často viděna jako ten orgán, který vlastně jenom kontroluje a myslím si, že toho zvládáte i mnohem víc a není to úplně vidět, takže bych se chtěla trošku postavit i za vás. Děkuji, protože my opravdu se snažíme kromě hodnocení kontrolní činnosti i dávat školám konkrétní metodickou podporu a posunovat je dál v činnosti, v kvalitě, tak doufám, že se nám to bude dařit, ale určitě to nedokážeme úplně sami, záleží na všech a na té společné podpoře. Takže děkuji vám. Děkuji. Já bych poprosila pana Michala Černého, co si odnášíte z dnešního setkání, nějaké shrnutí. Tak já, jestli můžu, tři myšlenky. Za prvé tedy a teď se velmi omlouvám paní Borkovcové a paní kolegyně Splavcové, my se vídáme dost často, takže my jsme se asi moc jako nepřekvapili dneska vzájemně, ale osvěžující pro mě bylo skutečně jak vystoupení paní kolegyně Loudové, tak i vystoupení pana ředitele a paní učitelky ze školy. Bohužel jsem zapomněl odkud teď, ale moc mě to potěšilo, protože já takovéhle školy prostě my vidíme rádi a moc, bylo to velmi příjemné.
jsem opravdu registroval jsem, že tady vlastně jsme všichni se tak nějak doplňovali v té společné vizi a že tu vizi máme velmi, bych řekl, podobnou. A jenom mi vrtá hlavou trošku, nebo přemýšlím, teď nás sleduje publikum nějaké a bude nás sledovat, bude to asi nahrané, jak vlastně bude reagovat teda to publikum další, zda jsme třeba nevyděsili učitele z dalších škol, ředitele a tak dále. Já doufám, velmi doufám, že ne. Já jsem se opravdu snažil vysvětlit, že ano, budou tady některá opatření, jak tu bylo několikrát řečeno, i taková, že prostě a musíte, ale zároveň vždycky to bude skutečně doprovázeno nějakou podporou a nějak kompenzováno prostě tak, aby to ty školy mohly zvládnout. Na druhou stranu my si musíme všichni uvědomit a uvědomujeme, a my si to uvědomujeme, že jsme tady vlastně úplně všichni, jak teď tady jsme na tom kulatém stole, i ty, kteří se na nás koukají, tak všichni jsme tady kvůli těm dětem. A žákům, ale ne, tak těm dětem, kde skutečně prostě to je to hlavní a já věřím, že to vlastně všichni víme. A tím vůbec nechci říkat, že nemáme naplňovat i potřeby pedagogických pracovníků, máme, ale vždycky primární jsou ty děti. A já bych tady řekl na závěr jednu větu, kterou já už jsem na ní alergický, on ji dneska nikdo neřekl. Tak já ji teď teda řeknu, že totiž, protože nám pořád to někdo teď opakuje v té souvislosti právě s přechodem mezi tou mateřskou a základní školou, ale on je to opravdu strašně důležitá věta, že škola, ta základní škola, nebo vlastně každý stupeň školy má být připravená především na ty děti, na ty žáky a ne ti žáci na tu školu. To se velmi často používá. Já jsem nedávno se byl dívat, jak vypadá předškolní vzdělávání v Norsku a tam nám první na ministerstvu školství prostě jsme nám dověděli v Norsku tuhle tu větu taky. Takže to je věta, která se skutečně velmi často opakuje. A já chci říct, že to je strašně důležitý, ale že zároveň, prosím, ono to někdy bývá nepřesně vykládáno tak, že prostě teda to znamená, že zkrátka je to jedno, jak ty děti budou připraveny v té základní školy, to prostě není pravda. Samozřejmě, že ty mateřské školy jsou strašně důležité, budou ještě důležitější, proto se tam budou dělat ty depistáže, proto se tam bude dělat ta periodické diagnostikování a tak dále, aby každé jedno dítě bylo na tu základní školu připraveno co nejlépe. Ale zároveň ta základní škola musí být připravená na to, a to je ten rozdíl, že jim přijdou děti, když to dobře dopadne, každé co nejlépe připravené z té mateřské školy, ale zároveň každé připravené na trochu jiné úrovni. To je, myslím, ten základní rozdíl, kdy my bychom chtěli, aby skutečně nesnažíme se ty děti rovnat do jedné nějaké přímky, do jedné vědomostní úrovně nebo kompetenční úrovně a to jak na úrovni toho přechodu mezi mateřskou základní školou, tak právě ale i na úrovni těch jednotlivých uzlových bodů v rámci té základní školy, po té třetí třídě, po té páté třídě. Ano, jsou tam nějaké očekávané výstupy, ale ty výstupy jsou velmi plastické, mají různé úrovně a skutečně my prostě zkrátka chceme, aby každé jedno dítě bylo připravené co nejlépe. To chceme, to potřebujeme. Ale neznamená to, že všichni budou připravení stejně a na stejný úrovni. A to je vlastně to nejnáročnější, ten nejnáročnější úkol, který my teď po těch školách chceme. A já si velmi dobře uvědomuji, že tohle je velmi náročné, ale zároveň jsme v 21. století a dneska tohle práce učitele by měla obnášet. Ale uvědomuji si, že těm učitelům musíme dát tu podporu a podmínky pro to, aby to takhle mohli dělat. A samozřejmě věřte, že i my jako ministerstvo tohle velmi dobře víme a taky máme nějaké omezené zdroje. Jo. My taky pracujeme jenom s tím, s čím se tak jako učitelé učí prostě ty žáky, které mají a nemohou si vybrat samé Einsteiny do třídy, tak prostě my máme nějaké zdroje a s těmi zase pracujeme. Ale víme to, snažíme se. Takže za mě tohle to, co jsem teď říkal, to znamená, když bych to řekl dvěma cizími slovy, diferenciace a individualizace, ve vzdělávání, to je ten vlastně hlavní rozdíl, který by měla tahle ta revize obnášet. A tím důsledkem by mělo být to, že se každé dítě bude cítit v té škole lépe, nebude se cítit jako, že tam nepatří, jako v nějakém prostředí, prostě odkud ho chtějí dostat pryč a podobně. Samozřejmě
Teď ještě mi dovolte jednu věc. Bylo by špatně, kdyby kvůli jednomu dítěti, aby se tam ono cítilo dobře, se potom jako celý zbytek třídy cítil špatně. To je zase trošku jako nepochopené pojetí inkluze, které taky někde vidíme. Takhle to určitě není. Prostě každé jedno dítě se tam má cítit dobře. Je to opravdu vyšší dívčí, ale učitelé jsou na základní škole, teda vysokoškoláci, na mateřských školách brzo určitě taky budou všichni, nebo alespoň většina. A my opravdu, opravdu prostě potřebujeme, aby to vzdělávání bylo moderní a musíme si to vysvětlovat, musíme o tom mluvit, musíme si naslouchat. My jako ministerstvo prostě se nemůžeme nabubřele tvářit, že víme všechno. Já strašně rád si poslechnu připomínky ze škol, od učitelů, od ředitelů a tak dále a musíme se o nich neustále nad nimi zamýšlet, neustále nad nimi přemýšlet, ale zároveň zase od nás se i očekává, prosím vás, že někdy taky řekneme, takhle to bude vlastně. Takže já se omlouvám, možná jsem až takhle příkře končit nechtěl, ale už jsem mluvil dlouho. Takže přeju opravdu všem, aby to, o čem tady jsme si povídali, se snad do značné míry splnilo. Děkuju. Já moc děkuju. Předala bych ještě závěrečné slovo, jestli můžu poprosit ve stručnosti, ještě nám zbývají tři panelisté, čtyři vlastně celkem. Poprosila bych Barboru. Děkuji. Já si uvědomuji, že současná rodina a současná společnost prostě je ve velkém tlaku, který je způsoben mnoha aspekty. Jeden z těch tlaků je taky vstup dítěte do vzdělávání a vstup do školy. Takže to, co já si odnáším z dnešní debaty, je vlastně taková jako příležitost k osvobození do určité míry těch dětí a učitelů z toho tlaku na výkon, který jsme viděli, že je. A ten je na jednu stranu v mateřských školách u těch dětí předškolních, kdy je nějaký pocit o tom, že je velmi nutné je na to připravovat nějak systematicky a děje se to v neprospěch spontánní hry, spontánních činností, situačního učení a tak dále. A na druhou stranu je tento tlak i v první třídě, kde vlastně je potřeba v uvozovkách odpracovat ten vzdělávací obsah. Takže já věřím, že snad toto by mohlo být opravdu takovým nadechnutím pro tu rodinu a pro to dítě, protože vidíme, že well-being dítěte prostě tímhle je narušen a když to dítě well-being nemá, tak se prostě efektivně učit nemůže. Takže já bych ocenila to, že ta reforma uvažuje o potřebách dětí a nevychází primárně z potřeb systému. A velmi jsem se potěšila nad těmi příklady z praxe, které tady zazněly, protože když to někde existuje, tak je to možné. Tak to je inspirace pro nás a děkuji. Moc děkujeme. Předala bych slovo Hance Splavcové za Národní pedagogický institut. Tak já si odnáším několik radostí. Jedna z nich je, že jsme se tady shodli, a teď to vlastně vyzvedla Barbora taky, jak jsou pro nás velmi důležití rodiče a jejich podpora, protože bez spolupráce s rodinou já jsem přesvědčená, že se fungovat v mateřské a potažmo ani v základní škole nedá. A je to třeba pro mě velké, velké téma, takže to jsem ráda, že tady zaznělo a že opravdu se tím zabýváme velmi. Pak druhé radostné pro mě bylo, že tady padlo i to, že je důležitá ta znalost navzájem. Že prostě nemůžeme se mít ty klapky na očích v tom svém a nevidět dopředu a dozadu. Takže to je zase taky pro mě důležité a radostné, že to tady zaznělo a možná i z několika stran. Pak bych doplnila pana ředitele tím, tomu paradigmatu. Vlastně je to něco, k čemu směřujeme i v té revizi a máme tam deklarováno, a ono to je tady už v tom současném rámcovém vzdělávacím programu, ale tady to máme zas, že neusilujeme o vyrovnání těch dětí mezi sebou, ale o vyrovnávání jejich vzdělávacích šancí. A já zatím vidím opravdu to nechat dětem prožívat a zažívat radost z poznávání a z učení. A každé dítě by mělo zažívat úspěch. A já věřím to, že prostě toto se nám podaří do těch škol přenést. A to je poslední věc, kterou řeknu. Já se na to moc těším, protože se těším, že budu moc dál dělat smysluplnou práci, která bude dětem pomáhat. Já moc děkuji, Hanko. A poslední slova přenechám Erice Tomkové a Jaroslavu Tůmovi ze základní a mateřské školy Neznašov. My děkujeme za předání slova, zároveň děkujeme za všechna vyřčená slova, protože nás ujišťují v tom, že naše vize, vlastně naše koncepce, že jdeme tím správným směrem a
nástroje, které se připravují v rámci ministerstva, nás jenom upevňují v tom, že jdeme opravdu správným směrem. A já to doplním, já jsem taky rád. Jsem rád, že jsem tady slyšel od všech zúčastněných to, co bylo řečeno. A jelikož máme my možnost varovat budoucnost našich dětí, tak je aspoň krásné to slyšet tady od vás. A já budu přát všem lidem z praxe, učitelům a ředitelům škol, aby si to vše odnesli. A věřím, že je to vše v naší republice správně nastavené, nebo že se to správně nastavuje a že to nakonec dopadne dobře. Ano. Já děkuji vám všem panelistům, ještě jednou poděkuji Ivaně Borkovcové, která tady byla za Českou školní inspekci. Děkujeme moc, že jste se zúčastnila našeho kulatého stolu a za všechny vaše komentáře. Chtěla bych poděkovat i Michalu Černému, který je tady jako zástupce ministerstva školství a tělovýchovy, což je pro nás ten nejvyšší orgán, který může nějaké změny přinést systémově, aby se neděli skutečně jenom v té zóně těch škol, ale aby to opravdu přišlo i třeba v rámci revize rámcových vzdělávacích programů, podle kterých se v České republice učíme. Moc děkuji Hance Splavcové, která je tady jako zástupkyně Národního pedagogického institutu. Národní pedagogický institut tvoří právě ten návrh revize. Myslím si, že tam máte odborníky na slovo vzaté a že se snažíte reflektovat i vaše zkušenosti z praxe, kterou vídáte, a že se snažíte metodicky podporovat naprosto všechny paní učitelky a pány učitele, ale i ředitele a jiné pedagogické pracovníky, které ve školách máme. Moc děkuji i Barboře Loudové Stračinské, která je tady za Karlovu univerzitu a je to pro nás vlastně vize toho, že vzdělávání budoucích pedagogů je v dobrých rukách, že se chystají i nějaké změny třeba v tom, aby se naplňovaly ty praxe, aby studenti přicházeli už s nějakými kompetencemi a nebyli to jenom ti, kteří vyjdou z těch fakult a vlastně se ty základy učí znova, ale ty fakulty už jim položí ty stavební kameny pro to, aby mohli být výbornými učiteli a naplňovat tu vizi českého školství a jít tím inovativním způsobem, abychom pokračovali. A v neposlední řadě moc děkuji Erice Tomkové jako vedoucí paní učitelce v mateřské škole a děkuji výbornému panu řediteli Jaroslavovi Tůmovi z Neznašov, protože si myslím, že vy jste přímo tím odrazem toho, že to funguje, že se to dá dělat tím hezkým způsobem a že spolupráce mezi mateřskou školou a základní školou je vlastně takovým tím klíčem k tomu, abychom těm předškolákům otevřeli to školní prostředí v těch prvních třídách tím nejlepším způsobem. Jenom bych ještě na závěr chtěla poděkovat nadaci České spořitelny, díky které jsme se tady mohli sejít a celý tento kulatý stůl můžeme zveřejňovat, aby ho viděli i ostatní zástupci, nejenom ze škol, ale i ze široké veřejnosti. A myslím, že jsme tady dokázali dnes odpovědět na hodně otázek, které se možná někomu vylíhly v hlavě. Také jsme tady možná i vysvětlili nějaké informace, které se honí tím vzdělávacím systémem a nejsou pravdivé. Trošku jsme to tady usadili. Já všem moc děkuju, užijte si zbytek dnešního odpoledne a doufám, že české školství bude skvétat tak, jako dneska skvétala tahle ta diskuze, protože opravdu já jsem si to dnes užila. Mějte se krásně a naschledanou. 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 A krásný den.